minule, začátek minulé epizody bylo, když jste se ty a Matouš, Jaroslave, utkali s medvědem a vlkem. Ano, že jo? S velkýma zvířatama. Každý trochu jiným způsobem. Načež se vás vydal hledat dědek Hlahol, který se utkal svým způsobem s Liškou. No. A když jste se pak vraceli do starého Včelína, neboli Moraniny svatyně, tak tam odsadě odletěla sova, ale nebyla tam Vanga. Provedli jste oběť toho hlavy toho jelena. Ano. Načež vám poděkovala Morana. A vydali jste se do nového Včelína, do Včelí osady. Ta byla opuštěná až na pár lidí, křesťanů, jak se ukázalo, kteří se schovávali v kostele. Jo, a tam jsme zjistili, že křesťany měli okolo sebe bariéru své víry, ale bohužel byl, který tam proletěl, tak očaroval všechny ty pohany a oni odešli dál do lesa. Mysleli jsme, že na smrt. No a ale ukázalo se, že pokud jsou legendy pravdivý, tak lid téhle vesnice předvisí dávno s jedním arcidruidem uzavřel smlouvu, že až bude nejhůř, tak on si je zavolá, až musí přijít. A jestli je to opravdu pravda, tak to vypadá, že on si je teď zavolal a oni prostě nemohli odolat tomu pilu, protože byli vázaní tou přísahou svých předků. Ale jestli je to pravda, to je otázka. Každopádně jsme tam přenocovali, nabrali si nějaký zásoby a vyrazili za nima. A vyrazil s váma i pes, který se jmenuje Zub. Ano. A který si rozumí s Matoušem, respektive Matouš rozumí tomu psovi. Já si myslím, že to je jakoby psychický zroucení, ale v té době ještě tyto slova nebyly, takže rozumí psovi. Proč ne? No, to je pravda. Cestu se vám navzdory všemu podařilo najít velmi dobře, protože vás vedl Hlahol. Zase ten věděl poměrně dobře, kudy jít. A dorazili jste až na kopeček, než ho upatí stojí velký dub z srdce lesa. A tam jste potkali též vojáky. Vojáky pořivoje z Devína. Ano, který nás přivítal. Ano, a tak jeho tábor. A řekl něco ve smyslu, že na nás čekali, nebo že jsme byli očekávaní. To neřekl ani on, to řekl pak už Sekerník. Jo, Sekerník. Pořivoje jsme ještě nepotkali. Samotný. Ano, potkali jste Sekerníka, který řekl, že na vás čekali. A potom něco takového, že Matouš je nějaký vyvolaný, nebo co? Nevím, nechápu. No, on to řekl trochu jinak, ale nechávám to na vaší interpretaci. A teď je vyvolený. No. Něco jako, takže ty jsi on, nebo něco takového. Takže ty jsi byl poslán, nebo tak ano. Nějak. Ano. Dobrá. Já jsem jenom člověk a interpretuji si to tak, že je vyvolen Bohem. Dobrá. No, pokud chcete, tak si to poslechněte zpětně, dejte nám like, dejte nám followy, prosím, komentujte nás v komentářích, pokud jste na Twitteru, hodně to pomáhá, silný algoritmy, a můžeme začít. Vango, ty tam ještě teďko nebudeš, tebe zapojím za chviličku. Ty vojáci vás tedy přivedli do vojenského ležení. V tom vojenském ležení jsou tam stany, jsou tam koně a není to žádný jako vojenský ležení hrad, jo. Je to takový to mobilní tábor, který si tam postavili třeba před nějakými dvěma dny. Krom toho v tom táboře je vidět, že tam je taky celá ta vesnice, která opustila ten Včelín. Ty se tam přestěhovali. Ty tam teď pomáhají těm vojákům se zabydlet, respektive tam s nima připravujou obranu. Jsou vyzbrojení. Ti jsou vyzbrojení teda vidlema a podobnýma věcma, maximálně tak nějaký kopí udělaný. Provádí vás
společně se sekírníkem do jednoho z stanů. Pánové, neměli jste být čtyři? No, ano, ale bohužel naše společnice se po cestě ztratila. Společnice? Takže ano. Žena. No, ano. No. Jako ještě, no, ještě, sice už má pár let a jar za sebou, ale ano, stále žena. Stará lutkařka Vanga. O té jsem slyšel. To je magně. Mhm. Mhm. Spíš než magině, tak je to otravná stará ženská. To by mě zajímalo, pojďme. Všechno vám vysvětlím. Otevřel stan. Je to jako větší stan, ten největší z těch, kterých tam je. V tom stanu je vysoký chlap jak hora. Namakanej, obrovský. Ten teďkon má na sobě prošívanou zbroj. Na hrudníku má křížek ve velikosti dlaně. Kříž ve velikosti dlaně. A aspoň někteří ho znáte jako Bořivoje z Devína. Pánové, to jsou oni, o kterých jsi mluvil. Bernarde. Ano, ano. To jsou oni. Dorazili asi právě včas. Minimálně právě včas, aby jsme se s náma navečeřili. Nedáte si bažanta? No. Určitě ano. Musíte být vyhládlí. Ne, že bychom... No vlastně ano. Ano. Po dlouhé cestě nám docela vyhládlo. A potřebujeme si trošičku odpočinout. Jinak... Zdravím vás, pane. Jelikož je to Bořivoj z Divína, tak chápu, že to je nějaká šlechta. Ano. Čest je na mé straně. Mé jméno je Jaroslav. A přišel jsem tady s těma lidma, protože na kraji Hvozdu ve vesnici Dolní kámen jsme bojovali s upírem, kterého jsme zabili, a jelikož jsme tak nějak vydedukovali, že to zlo nějaké přišlo odtud z Hvozdu, tak jsme šli prozkoumat, co se tady děje. Aha. Zvláštní cesty. Cesty boží jsou nevyzpytatelné, jak se říká. Bůh si vždycky najde, jak nás přivést k sobě, aby se stalo dobro. To mají všichni bohové společné. Sekrník se tam usmívá. Pojďte si přisednout. Dejte si se mnou bažanta, medovinu. Máme tady i soudek piva. Já se spíš tak jenom jako usmívám a sednu si spíš někam na kraji, aby bylo... Dělám za sebe nedůležitý, jestli mě chápeš. Mhm. Já se tam posadím na tu židli, křeslo, zem, nevím, na co tam je. Houně jsou tam na zemi. Tak se posadím na tu houni a moje záda po cestě dostali dost zabrat, stejně jako zbytek těla. A, takže kdeže je ta medovina? Tady, prosím. Či tam podali medovinu. No, děkuji. Ve zdejším kraji je medovina úplně skvělá. Je sladká jak... Zapřemýšlím a jak med. Jak polibek krásné ženy, Jaroslave, říká sekerník. O, třeba. Žádný bard by ze mě asi nebyl. Aba. Dobrá. Ještě tam sedí jedna osoba. Je to chlápek s takýma vousama, dlouhýma vlasama.
má též křesťanský insignie, minimálně má křížek na krku a trochu jizvu i na obličeji, takže ho asi něco zranilo. Má jako fakt odvoka dolů, ale není hezká, ta jizva ho fakt jako hyzdí spíš, jo, než cokoliv. A má takovou loveckou kamizolu. To je, říká Bořivoj z Devína, to je lovčí Kazmič. Aby jsme se všichni představili. Dříve byl knězem, dnes dělá lovčího. Zdravím, pozdrav Kazmiči. Pozdrav pánu, přátelé. Berun s váma. Pozdrav. Tak. Říká Bernard. A teď on k tomu asi byste si rádi vyslechli co se vlastně stalo. No. Jako kouknu se na Hlahola. Ano, tyto informace. Jestli si to rádi poslechneme, aby tam kdy pan Hrdinové, pan Matouš a pan Jaroslav s tím mohli něco dělat. Ano, rádi si to poslechneme. Jako asi možná jsme přišli právě kvůli tomu. Já bych řekl, že ano. Neboť vás poslali bohové, abyste nám pomohli. Je to prosté. Jak víte, naše země je ve válce s východní Markou. Náš pán, jeho milost, kníže Svatopluk, bojuje právě teďkon desítky kilometrů za Dunajem, kde vede boj s Michališkem. Já jsem teďko ujel jménem. Angliša, to je jméno. Anglišakem a jeho bratrem Vilémem. Ty slíbili, že se pomstí za smrt jejich rodičů, kteří padli ve válce předtím, uvěznili tamního správce a chtějí dobít celou Moravu. Mhm. Klasická bitva, klasická válka, jak již to naše země měly desítky, jak známe. Ale Englishalk a William ví, že musí použít největší moc, jakou můžou, protože budou stát proti císaři a proti Svatoplukovi a spojili se s temnýma sílama. Se samotným ďáblem a jeho sluhama. S černokněžníkama a černýma silama, proto aby zničili nejenom naši zemi, ale zničili i naše bohy. A to je možné? Nahole? Možné je všechno. Mimochodem, Fanny, to mluvil teď Sekerník? Ano, Sekerník mluví. A tak, když jsme tohle zjistili, já a arcibiskup Metoděj, nezbylo nám nic jiného, než se pokusit začít intrikovat. Zjistili jsme, že jeden z největších nepřátel je přímo na dvoře, přímo u nás, a byl jim sám biskup Vychin. Sám on je černokněžní vystavávající ďábly. Jeho přívětivci, jeho sluha Michališk není sluhou, ale démonem povolaným z pekla. A jeho sestry, který ho doprovází, jsou sestry pekelné, nikoli sestry boží. A já i arcibiskup jsme se tedy uchýlili k něčemu, co ani jeden z nás nepředpokládal, že se může stát ještě měsíc předtím. Prozradili jsme jeden druhému, co jsme zač a udělali jsme rituál. Já jsem vytvořil rituál, kterým jsem požádal bohy s použitím oběti.
Na což, když řekl oběti, tak Bernard, Bořivoj z Devína, tak jako se jako hluboce nadechl. Je v něm vidět postesk. A Metodě provedl velmi silnou modlitbu. Oba v jednu chvíli. Naším záměrem byl požádat bohy, ať moje, nebo Metodějovo boha, o pomoc, o modlitbu, o ochranu, o šampiony, kteří by nám pomohli. Jsem zvědavý, jestli to fungovalo. A ti šampioni, jste vy. Vezmu takhle ten... Podívám se tak na Jaroslava. Já tam vezmu ten korbel s tou medovinou a vyžumknu ho. Jste si jistý? Já jsem nevolil, volili bozy. Nevím, s Bohama kdy... jsme teď měli docela špatné zkušenosti. Jo, zda to nebyla zkouška. Jak znám bohy a jak znám rituál, který jsme prováděli, měli byste čelit zkoušce, která by vás měla poznamenat. Každého z vás si mělo vybrat nějaké zvíře. Nějaký avatar. Který by vám měl propůjčit i nějaké schopnosti. Zvíře? Ano. No tak je pravda, že jsme potkali pár zvířat. Doufám, že to nebylo, doufám, že není to, doufám, že to nebyly ty pavouci. Ty pavouci to nebyly, Jaroslave. Jo, jako to. Ale i takové hlavě dubové, jako se mi na to tady trošičku jako docvakává. Jenom proč má takovouhle jako to zvíře? Tak, že takováhle zkouška byla dělaná i na Matouše. Já jsem myslel, že vy kejpnu jakoby směrem na Kazmiče nebo na Bořivoje, že tady tím jakoby symbolům úplně neholdujete. No, spíš do toho vstoupí Kazmič. Máte pravdu, těmto symbolům neholdujeme. Jak je ale vidno, staří bohové, jak jim říkáte vy, mají stále moc a stále i používají zde v těchto krajích. Já sice nejsem příznivec spojování se starými božstvy, když nám byl odhalen Bůh pravý a jediný, ale jak řekl můj pán, kterému sloužím, jeho dcera se dobrovolně odebrala jako nevěsta do Návu proto, aby byl tento plán splněn. Pak ho budu maximálně podporovat též. Ano, přidal se do toho Bořivoj z Devína. Má dcera, jež byla obětí u toho rituálu, jak jsem zjistil, byla obětí dobrovolnou. Byla pohanka a stala se nevěstou Návu. Já tak jenom jako pohledem probodnu sekerníka. No, sekerník se upije a tak se na to podívá. No, mně to jasný, že je mu to šumák, ale stejně se na něj to mračím. Potřebovali jsme velmi silný, velmi silný, no, velmi silně ukázat, že to potřebujeme. Věřte nebo ne, ale zlo, kterému budeme čelit, je větší, než bychom si mohli myslet. A císař ten na naše prosby neodpověděl zrovna vlídně. Samotnému knížeti řekl, je to tvé území, sprav ho, když ho nespravíš, přijdu a převezmu si ho. Bohové, oběti, politika, etf. Císaři je jedno, jak dopadne, vlastně jak to tady dopadne. Když území bude odvádět dostatek tributu, tak to bude pro ně důležitý. Jenom technická
Niku Alex psal, že mu, teď vypnou proud. Tak už se to stalo, jenom aby s tím počít. Ano, já vidím. Já jsem myslel, že to čet. Ne. No, a co od vás budu potřebovat? Nebo budeme potřebovat? Chceme vás požádat, nebo už jste byli vlastně bohy požádáni, abyste o tom věděli, abyste se zapojili do téhle bitvy, do téhle války a pomohli nám ve věcech, do kterých my nemůžeme. A do věcech, kterých můžeme, ale potřebujeme tam větší sílu. První, co bude třeba, je ochránit tenhle hvozd. Protože je velmi důležitý. Jak možná víte, zvede z něj cesta a ne jedna do samotného návu. To? Přesně nevíme. Nehledě na to, že to je místo naprosto nabitý mocí bohů. To je právě tím, že s ním vede několik cest do návu. A bože. Uperuna. Samí bohové, čáry, politikaření, oběti. Toto není, kvůli čemu jsem se narodil. Ukažte mi cíl a já ho skolím. Venku se ozve křik. A dovnitř dostanu vlezou dva strážní. Milosti, z nebe spadla nějaká žena. Prosím? Nějaká baba, která tam zašla nadávat, spadla z nebe a je tady... Prostě spadla z nebe a začala nadávat, když dopadla. To bude Vanga. Přivitej dovnitř. Vango, ty vlastně nevíš, co se stalo, ty poslední, co si pamatuješ, tak je, když jsi byla v té svatyni, kam přiletěla sova, která tam začala ožírat jídlo, který bylo tvoje, a když jste se zakoukali do očí, tak si vlastně ztratila vědomí, pak si se objevila párkrát nad lesem, připadalo ti, že letíš jako kdyby si ty byla sovou, pak že padala, byl tam nějaký souboj, ale ten si nevybavuješ plně. Teď si ale poslední, co pamatuješ, je, že si spadla z nebe, a to si pamatuješ ten pád. A spadla si pracovat. Přímo sem. Nestalo se ti nic vážného. Podařilo se ti nakonec roztáhnout křídla a přistát. Zatraceně práce! Hergot! Ještě tak Moranu poslechnu! Budete sem! Kde to seba? Kolem tebe stojí čtyři strážní, kteří na tebe míří mečema. Vy jste tu slovo zapíchli. Jakou sovu? Žádnou sovu jsme nezapíchli. Ta sova, co mě ukradla. Vůbec nevím, o čem to mluvíte a co tu vlastně děláte. No to já nevím, co vy tu děláte. Pak tam přišel nějaký další z nich. Prej se jmenuje Vanga. Máte ji odvíct do stanu. Já jsem jim říkal, že půjdu s ním, jak jde ven. Jo, dobrý. Tak dlouho tam dobíhá taky. Bábo, kde furt lítáš? Děku, mě ukradl sova. Válká sova. Já jsem myslel, že to s tím mělo něco společného. No. No, nebudeš věřit, co se všechno děje. No to možná i budu. No. Co to tady je? Učil, nebo něco? Ne. No, tak na nohy, chce nás vidět tady pan Bořivoj, Hrkat. A než tam zaběhnem, tak ve zkratce kouknu ty vojáky. Já. Dánu se tě blíž. No, povedej, dětko. Ve zkratce. Metoděj a Sekerník se zbláznili. Obětovali holku a zapovedli se k bohovi a požádali o moc. No, Metoděj? Metoděj dělal modlitbu svýmu bohu a Sekerník obětoval chudák holka holku. Jo, no. Tak. Blázni. Přesně, proto jsem o tam tady vypadl. No nic. Co se stalo, to se stalo a... Oni si teď myslí, že... My
a mladý Matouš s Jaroslavem jsme vyvolený bohů a bohové nás poslali, aby jsme jim pomohli tady, protože tady je uctívač samotného ďábla, nebo velena, nebo já nevím, prostě nějaký šílený biskup, co má prý jako sluhy démony. No a ten tady se snaží dělat bordel. No a po nás tě, aby jsme jim s tím pomohli. Nevím, jestli jsme vyvolený, ale pomoc bychom jim s tím asi měli. A ke komu se modlil ten blázen? A vidí vůbec, kdo mu jim odpověděl? A který blázen? No sekerník. Seker? A možná ke všem najednou. A nebo ke své mamince. Říká se o něm, že sama Morana je jeho matka. Hej. Tak každopádně tam jsou velký šajby, musíme se chovat slušně, až tam budem. A tak nějak asi držet za jeden lano, protože tohle bude špatný. No jo. Když jestli je někdo z nás vyvolený, tak bych seděl, že Matouš a Jaroslav opravdu nějaký takový věc můžou. No, tak to doufejme, že jo, protože to by znamenalo, že je v tom Tašbok. A nebo Perun. A to by bylo dobře. To by bylo dobře. A nebo je tam taky Horst nebo Morana. U Matouše to Perun ani Dažbok nebudou. No, to je pravda. No tak tam bude nějaký. No nic, no. Rychle, ať na nás nečekají. Jo, běž napřed, dětku, já si tady ještě něco zkontroluju a rychle se prošetřil hadry, jestli mám všechny panenky. Tvoje věci máme my. To, co jsi měla u sebe, přímo u sebe, tak máš u sebe. Dobře, tak já nosím panenky, že z nich poschovávaný v kabátě. Ano. Přijdeš taky do toho stanu. Tam je velký chlap, svalnatý sekerník. Jsi slušně, bábo. Vážená mágině Vanga, o vás jsem mnoho slyšel. Mladý pane. Mladý. Děkuji za lichotku. Je mi ctí ponížené služebnici Morany před takovouto váženou společností. Ale ty. Jak vám mohu posloužit, pánové? To spíše my budeme rovnocení v této bitvě, která bude nadcházet, a to v tomto boji. Ale on se fakt zbláznil. Já jsem se bohužel nezbláznil. Byl bych velmi rád, kdybych byl blázen. Zoufalá doba požaduje zoufalý činy, to si neslyšela. A nebo zoufalé muže. Jako první musíme ochránit nás a tento les. To říkáte už po několikáté, ale zatím jste neřekli, před čím to máme ochránit. Máme to ochránit tady před lidma, máme to ochránit před požárem. Do lesa před několika dny stoupila armáda, která postupuje z jihu. Po radosti. A velmi brzy. Kde je arcidruid? Neměl by tady smrdět do lesa a dávat na něj pozor? A velmi brzy zde bude. A jak my máme pomoct zastavit armádu? Připojíte se k našim bojovníkům, zvedne se jim morálka, ale to není to hlavní. Ano, potřebujeme arcidruida. Bohužel, nebo bohu dík, arcidruid spí. A my potřebujeme arcidruida probudit. Zkusili jste na něj vylít vodu? A nebo zatroubit na roh. Arcidruid spí. Už přes 80 let. Padalo na něj tolik vody, že by se v tom mohl utopit. A co zatroubit na roh? Někde to prý funguje. Ne. Zítra ráno při rozbřeskem provedeme rituál a pošlu vás do jeho snů. To jsem se přesně mal. Kde ho požádáte, aby vstal? Si tam takhle mažu pod košilí záda, ty bolavý.
protože jsme sem přišli nějak v době, kdy slunce šlo k obzoru a nastávala tma. A Matouš mi řekl, že tu mastičku, kterou udělal, tak mám musím použít v tento okamžik. Rozumím, ale už je tma, musíš to použít ráno. Tak nic. Když se probere, když se nám ho podaří probrat, dokáže nebo může nám pomoct on a další bytosti, které v tomhle lesu slouží, aby stály na naší straně. Dobrá, a odrazili takže... jsme armádu, která k nám jde. Podle našich zvědů ta armáda tu bude velmi brzy. Předpokládáme, že zítra k poledni zde budou. To je brzo. Jak se tak nějak dost dřív, než jsem čekal. Jeho jich cílem, hlavním cílem je získat srdce onoho druida. Bohužel srdce onoho druida je také srdce tohohle hvozdu a srdce a tenhle dub. Tím srdcem jde projít do návu a můžete si tam vzít, koho potřebujete. No, to bude hezký. To znamená, že nebude mít ráno moc času. Vy budete mít času, kolik budete potřebovat. No, to je pravda. Na místě, kde budete, čas nehraje roli. OK, tak to jsem se absolutně ztratil. Víte co, já si tady vezmu kus bažanta, napiju se této dobré medoviny a dohodněte se tady s Hlaholem a Vangou, ty tady těm hláškám rozumí. Já vám přeji dobrou noc, vyspěte se pořádně, zítra budete potřebovat, kdybyste cokoliv potřebovali. Tak řekněte, nechám vám připravit stany. Děkujeme. A my se přesouváme o pár desítek kilometrů jiným směrem, kde sedí muž, velký, černý jak bota, sledující zrcadlo, ve kterém přesně vidíme tuhle konverzaci, která se teď stala. Sleduji ze zaujatí. Vedle něj je evropsky vyhlížející šlechtic. A za ním vidíme postel a na té posteli je několik dam bílých, černých, žlutých. Myslím. Ale iž jedna žena, která rozhodně nevypadá lidsky, má ještěrčí hlavu a pařáty. Oni sledují celou tuhle situaci. Usmívá se ten černý. Pane Viléme, ten váš zvěd, ten váš černokněžník se posloužil velmi dobře. Ano? Ano. Získali jsme možná to, co budeme potřebovat. Dnes ráno se pokusí, jak jste slyšel, ano, pokusí se o nějaké čáry a kouzla. Což, ano, pokusí se dostat přímo do snu onoho druida, což otevírá okno i pro nás. To znamená, že by se nám to mohlo povíct? Dobít tenhle host? Pane Williame, ano. Mohlo by se nám to povíct a také se nám to povede. Nebojte se. Já udělám svoje a vy uděláte svoje. Vy pak se svým bratrem získáte, co chcete a já též. A děkuji vám. William odchází z onoho místa a zůstává tam onen černoch. Je opravdu velký. Když se postavili s Williamem, William mu hlavou šahal k prsu. On se otočí na jednu z Asiatek, která leží v té posteli. Shimari.
Budu od tebe něco potřebovat. Dnes se dobře vyspi. Ráno budeš mít co lovit. Mám totiž pro tebe takové 4 krásné kořisti. Ona se tam tak svíjí. Vyplázne jazyk, který je rozštěpený na dvě. Na dvě místa. Má černý oči. Plně černý, bez jakýhokoliv bělma. Jenom si tak oddechne. A onen černoch zaleze ke svým velice divným společníkům do postele. Sledujeme, jak se oddalujeme od oné postele, z oné místnosti, jež není místností, ale je to malý příbytek, který na rukou nesou velké bytosti. Dalo by se říct obři. Kolem nich kráčí několik ještěřích lidí, plazí se několik hadů a kráčí lesem. A dále pak je vidět běžná armáda východní Marky, která postupuje lesem. No, naštěstí tady to Jaroslava nemůže teď rozházet a otočí se na Matouše. Tak jsi to slyšel, starý brachu. No, moc to nepobírám. Asi budeme potřeba vyladit zvuk. A, ty máš sluchátka dneska. Mám trošku horší mikrofon. Nejde to nějak vlastně. Protože je fakt špatný. No, perfektní. Ne, to vylepšit, vylepším to. Hnedka během pár vteřin. Pojí lepší mikrofon. Tak je vidět, že se blížíme víc tomu fantazi. Multikulturnímu. Bych teďka měl mít... Tak, teďka trošku štěstí. Jo, je to lepší. Je ten mikrofon lepší? Jo, a věřte, jo. Že nejde o kritéria nebo o nějaký nucený, ono to má význam. Proč je... Tam. Vždyť, že to přeplo úplně jedinou věc, než jsem chtěl. Kritéria. By mě zajímalo, kdo by nám dal ty kritéria. Ne, ono to má význam. On to zjistíte asi. Určitě. Signál teďka lepší. Jo, je to lepší. Jo. No, o mnoho, tak. Mnoho. No, prostě si, Péťo, užijeme pořádnou masáž. No, asi jo. No. Akorát jsem asi úplně nepochytil, co nám sekerník říkal. Hele, moje mysl to nějak nebere. Sekerník nám řekl, že před několika dny tady s Metodějem udělali velký rituál s lidskou obětí. A cílem toho rituálu bylo, aby dle toho, na jakou stranu se dovolají, tak aby poslali bohové nějakou pomoc, nějaké své vyvolené hrdiny, který měli sem projít nějakou zkouškou, nějakou zvířecí zkouškou. No. Pan Metoděj je na tyhle ty věci odborník, takže asi ví, co dělat. Protože já tomu vůbec nerozumím. Na lidské oběti? Ne, to jako, bylo ze strany jako, starých. Jsem pochopil, tak lidské oběti by jako v křesťanství být neměly, ale oni všechny ty poučky říkají v latině, takže já tomu nerozumím. Takže když to dělá Metoděj, tak je to asi v pořádku. To neudělal Metoděj, se modlil ke svému bohu, tu oběť provedl sekerní. Ale byl tam.
Ano, byl tam, protože každý podle všeho dělal rituál z té své strany. Je to tím pádem Bůh schvaluje, já nevím. Já říkám, oni to vždycky říkají i v latině, takže... Nevím, jestli to Bůh schvaluje, ale minimálně pan Metodí si asi myslel, že to bylo potřeba. Já to třeba osobně neschvaluju. Já jako tu víru jsem přinést, takže... Takže asi musí vědět, o co se jedná. Může to rozšiřovat. Ale to jsem vám ještě neřekl. No dobrá, ale potom teda my zítra ráno budeme poslaný do snů zdejšího druida, aby jsme ho probudili. Dobře. Ale takhle mi to bylo řečený. Já jako absolutně nevím, co mám čekat. Přesně řečeno, nás rituálem pošlou do snového světa, kde budeme muset toho druida najít a přesvědčit ho, aby se zbudil. Jako budeme snít jeho sen, nebo? Abych pravdu řekl, tak ani já přesně nevím, protože tyhle ty věci, maximálně jsem o tom slyšel. Snový svět je, je to svět, kde lidi sní. Wow. Ale jedno je jistý. Naše těla zůstanou tady. A kdo je bude hlídat? Armáda. A zub? Každou na toho vlka. A to jak kdo? Zub? To je nejhodnější z chlapce. Tady, zube, pojď tam. Přiběh pes, nebo spíš vlk. Taky polopes, polovlk. Ženec. To je zub. Dal ti packu. Jeho. Pohledím po hlavě a dám mu trošku sušenýho masa. To je Matouš Žuk, nový kamarád. To na něj přišel v lese. Ne, to jsme ve vesnici, neblázní. Ve vesnici. Nechali ho tam, když lidi odešli. Tak ale třeba tady nalezne svýho pánička. Dobře. No dobrá, tak co na to říkáte? Vy jste ty chytrý. Vy zdáte ty čáry, máry. Nejspíš nás chtějí využít a možná přitom umřít. Konečně efektuje to docela jedno, jestli se sem žene armáda, která ustívá zlý bohy, tak myslím, že jí musíme čelit. A jestli tady je panda i vojáků, který s tím chtějí pomoct, tak bys neměli pomoct. A jestli kvůli tomu musíme jít do snového světa probudit jedno z nejmocnějších druidů ve známém světě, tak myslím, že bychom to měli udělat. Protože pravděpodobně budeme mít větší šanci, než koho pošlou, nějaký 4 náhodný strážný tady venku. Že ho vůbec nemůžou probudit. Protože ten druid podle všeho použil rituál, to není, že si šel lehnout. Nedal si šlofíka na 80 let. Tím bude magie. Jistě. Ale museli mít přece nějaký plán, musel jim něco zanechat. Jak... Třeba ne. Zanechal tohle. No. Nebezpečný rituál. Nikdo neříkal, že je nebezpečný. Chlapci, a to jste říkali, že jste se prý poučili. Počka, to jsem to nebyla vlastně. No, poslední zkušenost nad přirozenem vám nestačila. Příště, ty kušuj, bábo. Příště nechceš něčemu, někomu, nějakýmu buškovi slibovat nějaký jeleny, tak si to dobře rozmysli. Protože jsme z toho byli pěkně v prdeli, pokud omluvíš mou slovanštinu. Ale Morana z toho byla potěšená, pokud nepočítám, že mě ukradla Sava. To je pravda, ale já jsem málem spadl do jamy. Dětko, dědoško, ty jsi málem spadl do jamy. A kde ty jsi vítala celou noc, co? No, to kdybych já věděla. Spadl do jamy. Já nesudilo hlavnou, byste mi to neřekli. Ve zkratce, ten les nás málem zabil, protože jsme tam lezli. Kdyby jsme slíbili nějakého pitomýho jelena, tak tam líst nemusíme. Ale možná by se nám stalo něco horšího.
No ano, prošli bychom z vesela okolo svatyně a došli dál do vesnice, kdybychom zjistili tohle, co dorazili sem dřív. Možná. Ale teď nám možná Marona poskytne pomoc při průchodu snem. No, to by bylo prima. Stačí jenom, když si s ním promluvím. Jedeš, bábo! Tak, bábo, ty se prostě nepoučíš. Žádné mluvení s bohama. Bohu bylo dost na dva životy. Koukněte se, kam jsme se kvůli bohům dostali. Támhle armáda, támhle armáda, zítra půjdeme do snu. Dobře, Jarouši, tak mi nalej medovinu a nepovedej. Já jsem myslel, Jaroslave, že s armády budeš mít radost. S armády mám radost, teda, jako ano. Ze svojí. Ale tady to mě netěší, to, co se tady děje. Jsem rád, když to, na čem záleží, je mužská síla, sekera, ocel a nepřítel před tebou. Když jdeš a prostě víš, že když zatneš sekeru do svého nepřítele, tak on bude krvácet a on zemře. A ne nějaké tady ty čáry, to, že tam najednou na vás vyskočí medvěd, kterému nic neublíží a který má prostě nadpřirozené schopnosti, tady nějaký káně, tady nějaká morana, tady nějaký bůh. Neboj, myslím, že tvoje sekera tvý paže bude potřeba ještě moc. A navíc tvoje salvali ti skrz to dostali, tak nevím, co si stěžuješ. Tak mi řekni, hlahole, ty jsi tak chytrej. K čemu mi bude sekera ve snu? No, aby ses nedivil ještě. A opravdě nevím, protože jsem tam nikdy nebyl. Těžko říct. No, to je taky ne. To možná, taky možná, ne. Možná bude znamenat všechno, možná nebude znamenat nic. Ale každopádně tvoje schopnosti tam pravděpodobně budou asi tak stejně užitečné jako moje. Uvidíme. Když mě omluvíte, tak já se půjdu vyspat, aby jsem na ten sen byl pořádně čilej. Počkej, Jarouši. Mám pro tebe jednu radu, kterou jsem četla jako malá novicka. V případě, co dělat, když pohlcen jest černým snem poustevník, k tomu, aby nedošlo za temných nocí v nejpustších lesech, třeba jest vyspat kaťata kameny. Studenými kameny a uhlím. Co? Nastrkej si kameny a uhlí do kaťat. Uvidíš, zachrání tě to před temným snem. A nástrahami. What? Co? Uhlí? Kameny? A kameny. Musíš si to nadparokťat. Já mám takový pocit, že ten pád tý bábě jako poškodil hlavu. Zatracený pohán. Už ani nevěří. To je jasný, to tě ochrání před zlým snem, protože když máš kalhoty plný kamenů a uhlí, tak nemůžeš usnout, protože máš kalhoty plný kamenů a uhlí. A já se s dremcáním odeberu na kutě. Já půjdu taky. Ok, dobrá. Já takže večer vyrazím a najdu tam někde slepici? Vyvedli si něco? Jo, najdeš. A prodá mi někdo za groš? Nebo dá? Můžeš si vzít, daj ti. No, tak si jemu slepici. Vemte si, pane. To je dar. Oni vás vůbec jako všichni vnímají hodně, jakože od té doby, co jste vyšli ven ze stanu, tak vás všichni vnímají, jako kdyby vy jste byli ti hlavní. Kdybyste byli šlechta, nebo no, kněží. A já si vyjdu na kraj lesa někde, kde mám prostě klídek. Tam si vyreju nějaký správný kruh, nejlépe, aby tam byl nějaký budrák. Mm-hmm. Toho třikrát praštím holí, položím tam slepici, podříznu jí a zakleknu a obětuju jí Perunovi. A požádám ho o to, aby nás chránil. Perune, já vím, je to jenom slepice. Ale ty víš, že já na ty lidský oběti moc nejsem. Doufám, že oceníš to klence a pokud by se aspoň trochu ochrany poslal naším směrem, tak bychom to ocenili. Nech je tvá sláva věčná a tvé hromy vždycky bíjí nad zemí. No a pak tam tu slepici nechám, aby se
o ní bylo postaráno a vrátím se na kutě. No a bereš to jako rituál asi, který chceš províc, ne? Beru to jako rituál, no. A rituálem chceš získat co? Což bych, když řeknu, takhle, já bych to... Můžeme to řešit RP? No povídej. Jakoby, že tvý strany volně, jako Perun uzná za vhodný, když to řeknu blbě. Dobrá. Přesto si hoď. Mhm. Tak, já mám 13. Dobrý, dobře. To se ti povedlo. Perun odpověděl jedným zahřměním. A pak zašlo pršet. Takže to možná nebyl Perun, ale prostě jenom bouřka. Já mám taky jedno přání potom. Ano? Až se vyklidí stan. No ten, kde jste byli, se nevyklidí, to je stan velitele. Jo, no, tak já vyběhnu ven a hledám tam, jestli tam má někdo střelený divoký ptáky. Jako perličku nebo něco takového. Jako ulovený. K večeři byly bažanti. Bažanti. Tak běžím, jestli tam ještě nějaký provianták něco má. Jasně. Určitě. Oni ti dají bažanty. Dej mi jenom pírko, dej mi jenom pírko. Těch máme, dajte jich několik. Zde máte vaše... Nejchlapeček, hodnej chlapeček. Vezmu pírka. Ale on, jako ta úcta, kterou měl po chvilce, jako začíná se měnit. Hej, to na něj otočím. To bych se zabábal, uhranu tě, jestli nepomůžeš. Běžím zpátky. Běžím zpátky do toho stanu, naberu tam džba medoviny. Ano. A hledám nějaký místo, kam si můžu zalíst a rozdělat si tam ohníček o samotě. No, stanu, myslíš to, který, kam ti přidělili, že máš spát? Třeba, jasně. Jo, tam tak. Můžeš, no. Rozdělám tam ohníček. Ano. Prsknu ty pírka do džbánu. Ano. Zamíchám to, plivnu do toho. Ano. Prsknu to do toho ohně, nadýchám se a zahuhlám. Zahuhlám ve stylu zahulákám. Ty pitomý káně, ukaž se! tak si hoď na vyjednávání s nadpřirozenem. Je to zaříkávač. Jo. 11. Uspěla si. Tak tam sedím, čuchám a dýmám steky. Do tvýho stanu vletělo káně. A sedlo si před tebe. Já ti dám. Měla bych tě vykuchat a vypelichat a obětovat moraně místo toho jelena. Proč? To se těm chlapcům stalo, zatímco bylo v lese. To, co mělo. Jak mělo? No to, co mělo. To, co bylo přikázáno, tak se stalo. Kdo to nakázal? Nejvyšší. Kdo nejvyšší? Nejvyšší. Jako vyšší než nejvyšší? No jako nejvyšší. Jo, jako budeš muset být víc konkrétní, protože tady se o to nejvyšší pere několik. No nejvyšší. Nakázala mi to Morana. Zde mys, nebo tě nechám proklít a proměním tě, šupe. Nevyhrožuj. Nezapomeň, na jakém místě jsi a s kým to mluvíš, Vango. A zítra budeš spíše blíž mému domíniu, než já tvému. A možná budeš potřebovat nějakou pomoc v nadcházejících dnech. Víc než já. Tak nevyhrožuj. A omluv se. Vatatý káně, přijmi mou nejvřelejší omluvu. O, přešlechetný bravče. Ha! Přijímám. A odletí. Ty to mají pták.
Vyhodím zbytky ven ze stanu, jdu si lehnout. Jo. Přejete si někdo ještě dělat něco přes noc? Jo, chytit to tak a pod krkem. Budete někdo dělat ještě něco přes noc? Bych se stěžovat Moraně. Ne, já bych ne, chtěl... ne. Hele, prosím tě... No, vlastně asi nikdo neví, jak to funguje. Ale asi ne, protože nemá smysl schánět vybavení, když vlastně jako půjdeme bez ničeho do snu. No, ale ty jsi tady nebyl, ona potom asi bude jako normálně regulérní rána bitva. Jo, dobrý, tak já se poptám, jestli nedokážu tam sehnat, jestli mi nedokáže někdo postříbřit sekeru. Ať už to bude trvat a jak dlouho to bude trvat, třeba přes ten den, kdy budeme pryč. No, asi takhle. Zítra máme docela jako nahuštěný harmonogram. Ráno jdeme do snu a dopoledne by měla dojít ta nepřátelská armáda. Dopoledne? Někdy během dne. No, tak jestli to někdo zvládne nebo ne. Pokud ne, tak hold ne. Tady nikdo nemá vybavení na nastříbření. Ty uvidíš, že tady nemá nikdo vybavení na nastříbření. Ale a... Zube? Děje se něco? Ne, prostě tam on spí, tak... Jo, takhle, on spí, tak... Ne, to on se už zbudil, když to oslovil. Dobrý. Zube, prosím tě, ty běžně se tuláš po lese, nebo ne? Nebo je pro tebe les stejně nebezpečný jako všechny ostatní? Les je v pohodě. Jo? Les není nebezpečný. Mohl bych ti teda o něco požádat? Já jsem o něco přišel. A vzhledem k tomu, jak jsou špatný moje smysly, na rozdíl od tvých, tak já to nedokážu najít. A ty bys mohl. A co to je? Klapek. Sekera. Takový dlouhý klapek, opracovaný. A má na konci, ukážu mu prostě sekeru. A podobný, smrdí to po mně. A kde jsi ztratil? Já mu zhruba popíšu tu cestu. Nebo jako zhruba. Ať mi řekne, jestli by to dokázal najít nebo ne. Pokud ne, tak ať jde zase zpátky spát. Najít to dokážu, ale je to daleko. Dobře. To já bohužel se nejsem jistý jako... Ale když vyběhnu, tak s tím ránem tady budu. Jo? No. Udělal bys to pro mě? Přinesu ti, seženu ti velkou kost? No, to bude chtít nějaký pořádný maso než kost. Kost s nějakou flakotou masa na tom? Ano. Dobře. Jsi nejlepší chlapec a podrobu ho. Nechám ti přichystanou u tvýho místa. Tak on vyběhne. Ještě jak vylízá do toho deště, tak úplně vidíš, jak se mu nechce. Ale vyběhne. A tak to v tom případě mu půjdu sehnat. Klidně koupit nějaký pořádný kus proviantu. Ideálně kost s nějakou flakotou. Tady ti nic neprodají, tady ti ho dají, protože vás považují za ty úplně... Překvapený z toho jednání, ale budíš. Tady máte, pane, vemte si, co potřebujete. Tak děkuju. Vaši milosti. Asi vyberu nějakou kost s pořádným kusem masa. Prosím. Děkuji ti. Ještě jedno. Vy nemáte vůbec zač. Dobře. A můžu se tě zeptat, proč se k nám chováš? Proč se k nám chováte tak, jak se chováte? Ty, tvoje soudruzi. Ještě jsme teprve před chvilkou, takže ještě vůbec neznáme, jako ještě pořádně neznáme tu situaci. Protože jste... Asi jenom hodím, abych si řekl, jestli je to pohan nebo křesťan. No? To je jako důležitý na tu reakci, takže... Protože jste ctihodný rytíř, který má bojovat na naší straně proti zlu a démonům. Co?
Sami svatí vás posílají. To bude velká bitva. Půjdeme na ní společně a zvítězíme. Velmi rád budu bojovat po vašem boku, pane. Já po tvým. A teď dobrou noc. Přeji také dobrou noc. No, půjdu do postele a přichystám tam pro tu pořádnou flakotu pro zuba. Mm-hmm. Ať se pochutná chlapec. Ten doběhne až ráno, takže. Jo, jasně. Tak. Zatím nezničí za tu dobu. No, ta dvoumetrová sekera se mu potáhne tím lesem perádeně. Je to šikovný pes, určitě to zvládne. A pak se nejí. Tak viděl jsem psi tahat placky, které byly třikrát větší než oni a docela daleko, takže já myslím, že si poradí. Tak půjdu spát, už nic dalšího dělat nebudu. Mhm, dobrá. Tak pokud nic nikdo dalšího přes noc neděláte, tak vás ráno budí. Je slejvák. Každého z vás vzbudil jeden z nějakých vojáků a když jste pak vyšli ven, tak tam je Bořivoj. No. Nic moc počasí. Ale v rytířském. Aspoň by to mohlo zdržet ty šmejdy, co se míří. Vedle něj stojí jeho Kazmič, ale nemá na sobě lovecký oblečení teďkon. Má na sobě takový to, co se nosí pod ním. Akorát. Dobré jitro, přeji. Krásné dobré jitro. I vám, pane. Doufám, že jste se vyspali. Sekerník je ještě na výzvědách, ale prý se máme připravit. Já bohužel nevím a neznám pohanské rituály, ale budu připravovat minimálně mši pro Matouše, takže... Tak Matouš si určitě už je. Jistě. A já jdu obhlednout okolí. Kouknu se, jak to tam jakoby... Co tam je za lidi. Kouknu se, co tam je za možnost, kde jaká možnost obrany by byla a tady ty věci. Válečnický. No tak si hoď na válečnický dovednosti. Asi teďka přímo i válečníka si myslím. Myslím, že jo. Válečnické znalosti. To jsou válečnické znalosti. Je to z duše. Z duše? Musím zaplatit duši? Jo, nevylečili jsme si teď nějaký další ty? Ano, vylečili jste si víceméně asi všechno, co jste potřebovali si vylečit. Výjima toho, pokud máte jizvu samozřejmě. Jo, a pomohla ta mastička? Ano. Vyhoří, Matouš, bys měl podělat ty záda. No, když to mám tu mastičku od Matouše. Mm-hmm. Jo, ta pomohla. Nice. A hodil jsem 13 na válečníka. Hele, ono je to, jako ono to není žádná pevnost. Ono je to prostě jenom ležení v lese postavený stany. A vypadá to, že Bořivoj z Devína naplánoval nějaký místo, kde by se ta bitva měla, nebo kam by jako se, když tak ta bitva měla odehrát. A měl by to svéct do takového kopce, aby nepřítel šel ze spoda nahoru. A jsou tam provedeny už nějaký záseky, aby se to odvádělo do nejhůř přístupných míst, kde se budou bránit. Takže za tebe to je velmi dobře postavená obrana. Napadá ti pán míst, kterýma bys to ještě vylepšil, ale to ano, ale rozhodně to je dobře, jako na ten čas, který byl, je to dobře postavený. Napadá ti ale pár míst, kam by si třeba dal zálohy, kde teď jako nebudou.
Já hádám, tam asi povětšinou vykopali nějaký příkopy a zatlukli kůly, ne? On tady moc... No. Tam oni to udělali tak, že se bude bojovat do kopce, vlastně obrana bude jako v kopci, takže to svedou to prostě do kopce, udělali tam nějaký zásaky, že posekali nějaký stromy tak, aby byly nepřístupný, takže aby zúžovali místa, kterýma se bude chodit nahoru. Tam jsou připraveny nějaký kameny, aby mohli jako na ně svrhávat a povalovat. Jo, měli tam dokonce nějaký dva povozy, takže ty jsou naložený kamenama, aby je mohli v případě svést dolů. Takže to vypadá dobře. Já jsem se teď vlastně mentálně představil, že to je takový trošku otevřený prostor okolo toho kopce, ale ono je to vlastně furt celý komplet zalesněný, co? Ano, je to furt zalesněný, jo. Jo, no, dobrá, tak jenom se tak jakoby zapamatuju nějaké ty slabé body. Mhm. Protože to je něco, kdyby mohl pomoct Hlahol nebo Vanga se svými čáry. A potom se postupně, mm-hmm. postupně vrátím, pokud mě nějak jako nezavolají dřív. No takhle, tohle se děje ještě před rozbřeskem, protože přesně při rozbřesku musí proběhnout ten rituál. Pokud nebude za rozbřesku, tak jako tak ho nejde udělat. Takže... Tak to. Jo, ten má úplně přesně daný čas, v kolik bude, a pokud prostě bude jinak, tak je smůla. Takže vy se sejdete u toho dubu, když začíná rozbřez, a vidíte, že když se pořádně podíváte na ten dub, tak jedna část kmene toho dubu vypadá, jako kdyby se tam viděli, jako kdyby se vlastně nahej chlap postavil a obejmul takhle strom a přirost k němu. Takže z něho jsou patrný jako jeho půlky, který z toho jako vystupují docela dost. A pak takový rysy těch nohou a rukou. Ale ty už jsou míň patrný. Nejvíc jsou tam patrný teda ty půlky. Moonshine tree. Zatracený druidi. Se podívám na Jaroslav. Vidíš, proto nestačilo ho pocákat vodou. Už mi něco pocákat. Dobrá, tak teď už to chápu, no. Spí jako dřevo. Je to dřevo. Tak. Jak to provedeme? No, čekáme na sekerníka. Čekáme na sekerníka, je na víc vidách, ale zatím se připravujeme. Já provedu, co můžu, říká Kazmič. Dobrá, tak a co máme dělat my? Máme se nějak speciálně připravit? Je nutný nějaký vývar z něčeho, nějaký lektvar, kresby. Nemůžu mluvit za Kazmiče, ale pokud jde o Matouše, my provedeme pár modliteb. Jistě. A on tam už pomalu začal s nějakýma takovýma těma zpěvama náboženskýma. Já tam přijdu, připravím se na, vychytám dobrý moment a připojím se k němu. A my bychom se mohli aspoň uklidnit. Vanze a Kjaroslavy stáhnu, chyťte mě za ruce. A já vlastně, když řeknu blbě, já používám léčení duše, snažím se spíš než Vangu, tak Jaroslava uklidnit a dát mu jako najevo, že to dáme v pohodě trošku jako odstresovat. Mm-hmm. Ale ve skutečnosti si zaplatím rozsáhle a obom požehnám, dám jim výhodu. Dobře. To je zlivu. To se hází jednou nebo za každého zvlášť? Jednou hoď. Jednou. Váš rozsáhle, je to prostě manévr. Jo. A pravdoucí, no já jsem hodil 9 už na kostkách, takže. No tak, paráda. Požehnáno. Máte každý výhodu. A doufám, jak se tak připravujete? Rozbřesk probíhá, tak do rozbřesku vidíte, jak proletěl stromama dolů. Obrovský, obrovský netopír. Ten přistává před váma. A postaví se a začne se měnit, jako kdyby z něj odpadávalo to netopíří. Začne se měnit v sekerníka. Pak tam stojí nahej. Je to zlé, je to velice zlé. No, to teda.
No to je, no. Jste připraveni. Budeme... Pravděpodobně bitva nastane velice brzo. Jenom prosím tě, Hlahol, mohl se slot tu modlitbu i na sebe? Ne. Tak já mu oplatím stejná mincí. Ještě rychlosti. Česla tam dítku na jeho zádech a... Já tobě. Marana provází. Rozumím. Mám si hodit? Nebo... Ano, ano. Jo, dobrý. Jenom ještě. Platím teda tak jeden vliv. A já je to 10. Vliv, protože to je rozsáhlé. Pokud to děláš jenom na mě, tak nic platit nemusíš. Ty nemusíš. Nedáváš žádný manévr. Jo, já jsem chtěla skrz modlitby a ořknutí jako se slat na... No a to nemusíš platit, pokud nemáš tu... Pokud nepoužíváš manévr, nemusíš nic platit. Dobře, tak jo. Tak, jestli se ti to povedlo, podíl, co zhodila? 8 plus 2. Takže 10. Tak, povedlo. Já se podívám na sprinka. No, byl jsem... připraven, pane sekerníku. To je dobře. Budeme potřebovat za A pospíchat a navíc se obávám, že to nebudete mít tak lehký, jak jsem si původně myslel. Poslyšte, sekerníku. Ano. Nezakouste se náhodou v posledních dnech do nějaký vesnický děvečky. Prosím. Já jenom tak, stará bába. Já, možná se mi něco zdálo. Asi 5 dní zpátky proletěl velkým kamenem velký netopír a dcera hlavního muže vesnice, nebo ne dcera, manželka se proměnila v upírku. Já jsem proletěl tou vesnicí. Ale nemám nic společného s upírama. Podívám se na Matouše. Já jsem myslel, že teďka jsem v těch modlitbách tak trošku stranou. No, ty tam asi nejsi. Ano, ano. Oni jsou tam v modlitbách. Mně už okay, je to všechno tak, jedno. Tak si na to hodím já, protože to myslím, že není speciální skill, který může dělat, může dělat každý, i když není mastičkář a chci prostě odhad lidských. Jasně. Hoď si. Já se nebráním. A hodil jsem 3, takže se vyplatím za 2 vlivy. Mhm. Počkej. To je možná duše. Jak kdyby jsme dali znalost nadpřirozená, já ti na to... A co kdyby jsme zkusili znalost nadpřirozená, že ti na to dám bonus, jestli bychom vůbec určili, jestli je to možný. Že třeba kdyby byl následovník některého boha, že by dostal schopnost transmutace shapeshiftům. To možný určitě je. Je to vliv, takže 2 vlivy. A zvednu si ohrožení teda na 3. Ano. Tak to vlivu, já už mám vlivu a dneska nebudu. On říká pravdu. On říká pravdu. Se ho tak jako prohlídnu. A kdyby si lhal, tak by tě teď Perun srazil. Tak, myslím, že můžeme jít na to. V tom případě ale tady někde v okolí řádí něco, co dokáže nevinné ženy. To teoreticky nevinné proměňovat kupíry. Nesouvisí to s tím, co tady prochází lesem? To je dost možný, ale je to dost daleko. Oni jdou z jihu navíc, myslím, že to moc nesedí ani směrově. No nevadí, to teď nebudeme řešit, to můžeme řešit po bitvě. My teď asi nás čeká rituál. Dobře. Jen dávejte pozor. Zjistil jsem, že naši nepřátelé mají velice nepříjemnou posilu. No. A to? A to je... Nazval bych ho Černokněžník. Zjistil jsem, že se jmenuje Nigelan. A je to... Říká si... On sám se Černokněžníkem nenazývá, on se nazývá dědicem Sáby. On se nazývá afroamerickým mágem. Sáby. Ne, nazývá se dědicem Sáby. Dědic Sáby. Ano, to je... To je z Nitry. To je... To je mnohem dál. Vango...
To je biblická záležitost. Tak na to bude expert Matouš. Aba bylo tuším staré město. Ale tak už si pojďte lehnout. Tak si spal celou noc. Všem je tady zima od toho ještě. Jaroslavy, drž chvíli hubu. Co nás čeká ve Snovém světě? My jsme tam nikdy nebyli. Nevíme úplně přesně, jak se tam pohybovat. Budete se pohybovat, jako kdybyste tam stáli vy. A budete hledat znamení, kudy a kam a co. Já nevím, jak bude vypadat tenhle svět, kde budete. Každý, ve kterém jsem byl, vypadal jinak. Je těžko dopředu vám to říct. Dobře. Pane Kazmiči, jste připraven? Ano, Sekerníku. Dále je to na vás. Tak tedy, přátelé. Přeji vám. Položte se. Hodně štěstí. Budeme ho potřebovat. Sledujte kapky, které padají z nebe. Nebo spíš ze stromu. Zaposlouchejte se do stromů. Do větru. Do deště. Do zvuku přírody. A ležíte v lese. Akorát je kolem jistá vrstva oparu. Ale už tam nikdo není. Jenom z dálky ještě slyšíte, jak vypráví sekirník. Poslouchejte cvrkot hmyzu. Poslouchejte ptáky. A už neslyšíte vůbec. Dívám se k tomu stromu, kde má být připásaný druid. Druid tam ve skutečnosti je. Obývá strom a je tentokrát člověk. Nahej chlápek obývající strom. Není připásaný, akorát ho obývá. A spí. Ve stoje. Já se začnu hrabat na nohy, ať mi neprovolne oblečení. Taky. Taky nás mohli trošku varovat. Déšť, který padá nesmírně pomalu. Ty kapky byste mohli třeba i 4-5 se sbírat, jak padají. Já to zkusím. Povede se ti. Na konci se sbíráš 10. No to tak. Víte, bohatý, že tady nám asi šaty nepromáčej. Takhle se rozlížím a jako vypadá to tady tak nějak skoro stejně. Druide? Druid spí. Tak s nima si půjdeme zatřást, ne? A vydám se směrem. Když se ho dotkneš, jste vedle něj, že? Když se ho dotkneš, jo, tak je to jako kdyby si šáhnul do masa, prostě, který tam leží. Já se mezi tím zkusím rozlídnout a podívat se po dešti, po cvrku toho mizu a podobně. Dešť prší. Podíváš-li se pořádně, tak vidíš se pohybovat i hmyz po zemi. A mezi stroma, teda mezi těma, mezi listama, mezi trávou. Jatko, zkus něco začarovat, jestli to tady funguje. Jenom když mluvíte, tak to má daleko rozsáhlejší ozvěnu. Ačkoliv jste v lese, kde by ozvěna být neměla nějaká jako takováhle. Bábo, nečaruju. A žádám Peruna o pomoc a nebudu žádat Peruna o pomoc, jenom abych zjistil, jestli to tady náhodou funguje. No nic. Tak asi za hmyzem.
No hmyzu je tam, jako hmyz tam žije. Se tam pohybuje. Podívám se, není tam třeba mravenčí dálnice? Říkal, že tam jako tak nějak hejbe různě. Mravenčí dálnice tam není, ale mravenci tam jsou, ale nenosí nic, jako že by nosili, že by stavili nějaký mraveniště. Když se podíváme na ten strom, který druid objímá, je na něm něco zvláštního? Roste na něm nějaké ovoce zvláštní nebo cokoliv? Je to dub. Dub. Je to jako starý, velký dub. Hmm. Jsou na něm takový ty bukvice, ne? Ty jsou na buku. Žaludy. Žaludy, tak děkuju. Já to obejdu dokola a párkrát zabouchám do toho stromu, jakože tu. No, ale když do toho bouchneš, tak se úplně rozezní. Jako a buní to úplně, duní to úplně celým všude. Jako kdyby to šlo slyšet fakt úplně po celém lese. Ale Jaroslav, já bych asi úplně nemlátil do srdce lesa. Jo, tohle. Pardon. Doufám, že jsem neudělal nějaké arytmie. A vedou od něj kořeny někam? Vedou tam hodně kořeny. Jakože ten dub má hodně silný kořeny, který se táhnou třeba i 15 metrů po celém tom jako kolem. Je tam mech pod tím udělaný. Já vám nevím, ale mé myšlení tady na to nestačí. Já tady vidím dub, který nějak duní, a druida, který nejde zbudit. A vůbec jako naprosto nechápu, co nám se sekerník snažil říci. Jako, koukej se do deště, se kouknu nahoru. Tam pomalu padají kapky deště. To koukání do deště bylo jenom, aby jsme usli a dostali se do rostného světa, ale důležitější zpráva byla to, že máme naslouchat zvířatům a hmyzu. Tak. Zaposloucháme. Slyšíte cvrkot, který je výraznější než v obyčejném lese. Víceméně ano, ale když se pokaždé, když se zaposloucháte, třeba například tě napadne, zaposlouchám se hmyzu, tak slyšíš hmyz. Když si řekneš, chci slyšet ptáky, tak slyšíš ptáky. No? Jakože to, na co se zasoustředíš, začne být mnohem silnější. Tak slyšíš chrápání. Když a funguje to na zrak? Když hledám něco, najdu to? Nebo jako vidím nějaké jakoby stopy nebo něco podobného? No to nefunguje na úplně konkrétně. Jako... Já to prověřuju, že jo? Jako není to svět, ve kterým se vyznám. Jako hele, když se podíváš, třeba když vidíš nějakého brouka líst a podíváš se a koukáš se na ně pořádně, tak jediný, co začneš vidět, je ten brouk, který tam leze. Začneš jako že se tě zaostří a vidíš ho detailně. Když se zaměříme na droida, koukáme na něj, jak pomalu zvedá hruď, dýchá, jako chrápe. No, ano. Teď si ho představíme, jak si protře jedno oko. Neprotřel si ho. A když se zaměříme na ten strom, můžeme ho vidět, jako vnímáme jako srdce, jak tluče. Ten strom netluče. Tluče srdce tomu druidovi, jako v něm. Tak. Tady jich mi si hodně hlasitý z rána. Podívám se asi na Matouše s Jaroslavem. Ještě jednou. Který hmyz je hodně, nebo pták je hodně hlasitý z rána. To je jednoduchý. Který zvíře by někoho probouzelo, když to řeknu špatně. Kohout? Ho asi v lese nenajdem. Vlastní kohout. Já nevím, kos?
Zaposlouchám se, jestli uslyším slepice někde koukat. Říkali kohouti, ne slepice. Počkat. Jsme ve svém světě, je tady ten druid. Ten druid se nechce vzbudit. Co bychom mohli udělat pro to, aby jsme ho vzbudili, protože evidentně tak očividný, jako zařvat mu ducha nefunguje. Zapálit pod ním oheň. Jo, to... To může pravděpodobně upálit, skvělá verze, zjíváme si to jako půl na půl. Něco se hejbe v trávě, kolem vás. Hejbe v trávě. Na různých místech jsou pohyby v trávě. No, když se na to zaměříme. No, je to jako třeba na nějakých 7-8 místech, vidíte pohyb v trávě, a když se na to koukáte pořádně a zakoukáte se, tak vidíte hady, který se k vám blíží. Okay. To nevypadá moc příjemně. Bývají hadě tady v tom lese? No, hadě bývají, ale ne tajty. Tohle jsou hadě, jaký jste v životě neviděli. Jeden je obrovský, jeden, který se plazí, tak je fakt velký, ten se plazí v pozadí. Další, který se plazí, tak je hodně, hodně zelený, až úplně svítí. Další, který se plazí, tak je strakatej. Pak je tam takový had, který má jako kobra. Prostě to jsou hadi, kteří jste v životě nemohli vidět, protože takhle hadi neexistují u vás. Takhle hadi, já jsem si tam představoval užovky a zmije. Ne, jsou to exotický hadi. A vyndám sakeru. Pojďte zmijové. Já taky. Je to nebezpečí, nebo máte co? Máte u sebe zbraně i zbroje, které jste měli na sobě. Vlastně jsem se na těm ani nezamyslel. Jsem prostě automaticky. Je to nebezpečný. Hlahole, Matouši, Pango. Ani. Nevypadám, ale vypadá to nebezpečně. Asi to sem nepatří. A patří nebo nepatří? Je jich fakt jako hodně. No ať už to nepatří, tak se to plazí k nám a já se to nechci nechat kousnout. Myslím, že je pravda, že to nejsou... Čarovi. To nevypadá jako něco ze snu. To vypadá jak spíše z noční můry. Dětku, čaruj. A už sama, když jsi tak chytrá. Hodíme si iniciativu. Čarova tornádo. 7. Dá 6, promiň. 6. Já mám 5. Já mám 7. Pardon, já si vás musím napsat. Takže Petr měl 7. Ne, já to mám jinak. Mám podle vašich těch. Podle vašich. Takže Hlahol měl. Kolik jsi měl Hlahole? 5. 5. Jaroslav měl 7. Matouš. My jsme měli po 6. 6 a 6, jo? Tak Matouš je první. Je mladší a má víc těla. Tak, ale hadi jsou první. Hadi utočí jako anteta? Ano. Hadi utočí jako entita. A útočí na každýho z vás. Oni to prostě útočí rozsáhle, takže oni útočí na každýho z vás. A je to jako jenom podle popisu, tak se vás snaží dostat, zahnat do, teď momentálně do středu, tak abyste byli obklíčeni těma hadama, ergo zvyšuju vám ohrožení. Tak. Ohrožení máme 2 teď. Teď máte kromě tebe ohrožení 2. Já mám 3. No. No, tak já... Teda zahlásím protiakci, jak se ke mně jeden z těch hadů vyrazil, asi hádám. Aby si mohl zaútočit na ně, potřebuješ udělat rozsáhle. Aha. Tak to akorát uděláme jinak, no. Takže já použiju vzdušný vír, který mi dává rozsáhle zdarma. Mávnu holí a snažím se je od sebe odfouknout a já si naopak snižuju ohrožení. Vanga?
přemýšlím. Já se asi pokusím jenom... Nemusíš dělat nic, můžeš je nechat a pak udělat svoji akci, jo? Tě nemusíš dělat proti akci nutně. Proti akci ale dělat... přijdeš o obranu. Nebo přijdeš o proti akci. Tě necháš jej hod. Já se budu asi jenom bránit potom. To, ale ty teď musíš udělat proti akci. Obrana je proti akce. Jo, sorry. A přemýšlím... A aby byla účinná, musí být rozsáhlá. To je právě to. Jak tady... Jak jsem schopná využít štít? Já ti... Takhle jo, protože to neznáš úplně. Já ti můžu... Tvoje protiakce může být, že třeba... protože jsi kejklíř taky. Takže třeba uskakuješ před nima, jo? A snižuješ si ohrožení. A já tady koukám, já mám plášť jako dovednost, takže můžu použít, který funguje jako plášť, štít, takže můžu tu obranu použít zdarma. No, to je až když bys, ty si nevyplitvala ještě svoji akci, takže tě vůbec nezajímá akce obrana. Jo, dobrý. Tak dobrý, to jsem jenom na to koukala. Jo, to kdyby si vyplitvala už svoji akci, tak bys pak už potřebovala použít jako zaplatit obranu a to by ti dal ten plášť. Ale to teď nepotřebuješ. Ty máš svoji akci a buď ji použiješ a budeš moct použít nějakou obranu a můžeš použít úhyby, můžeš uskakovat, jo? Můžeš zaříkávat, nevím, jestli tam něco máš takovýho, ale jako k něčemu, ale můžeš na ně zařvat a zkusit je zastrašit. Cokoliv, ale musí to být rozsáhlé, protože jich je hodně. No, tomu rozumím. Pro mě je problém trochu to rozsáhlo. Já ti rozumím, bude to asi stát nějaký zdroj. Když tak vám Matouši, zatím já si to ještě rozmyslím, co udělám. Dobře. Matouši. Tak, já prosím tě, aby nás neobstupovali moc ten, tak já skočím přímo mezi ně a abych ve svým zbyslým máchání neuškodil ostatním. A protože já použiju kruhový sek na to, abych mohl dát plošně zdarma, rozsáhle plošně. A do toho bych použil přesně. Takže já tam vlítnu, jak po mně začnu skákat, tak jim začnu v letu je sekat na kousky. Dobře. Rozumím, Jaros. A chceš jim dát zvýšit ohrožení? Ale i zvu, jdeme do toho. Dobře. A Jaroslave? Tak já tak jako... já... Pobíhám kolem. Já pomáhám Matoušovi. Prostě to nějak tak jako odhazuju a dávám na něj pozor a chtěl by se mu dát výhodu. Nebo to nejde? Jde? Jasně, že jde. Jenom jsem si to snažil představit. Dobrá. Tak, Vango. Dobře. Já se využiju svoji pohyblivost, že mám starý kosti a nízkou pohyblivost. A zkusím uskočit z jejich dosahu, abych se mohla připravit na nějakou rozumnější protiakci, než jenom reagovat v rychlosti. Což znamená? Než by mě zakousli. Snížení ohrožení nebo výhoda? A výhodu mám připravenou, snížení ohrožení. Rozumím. Tak se pojďme... No. Takže to budu mít Pojďme si hodit. Yeah. Házíte všichni, od nikoho jsem tam nezaznamenal, že by zastavoval celý ten útok. Je to tak? Ne. No jako, celý útok mě ani nenapadne, jak zastavit, takže ne. Jo, tam to by mělo jako padnout explicitně. Dobrá, takže si pojďme hodit. Já jsem nepochopil, že to jde, ale okay. Jako, jak vás to napadne? Může vás to nějak napadnout? To já, ne to. Můžeme to použít bojovníka? Jo, je to, jsou to normální zvířata. 14.
Já mám 13. Já mám 9. A já platím zdroj za těla, za rozsáhlé. Já mám 10. Jo, to je pravda, taky musím zaplatit. Já mám... Ty nemusíš zaplatit, Jaroslave. Já nemám to jedno základní bude. Jaroslav vlastně na ty hady nějak nereagoval, že? Jaroslave, ty vůbec nemusíš platit žádný zdroj, protože ty neděláš rozsáhle. Ty jsi vůbec neaplikoval nic na hady. Jo, jo. Ani obranu, ani nic, jsi šel na Matouše a to děláš, to bylo přímo na konkrétní osobu. Akorát si neuspěl, protože já mám 10 a ty 9. OK, OK. Můžeš samozřejmě si jako... Kam neházel Matouš čistě proti 9, protože mu v tom nikdo nebránil? Ta Jaroslav. A ty hadi naopak proti, na něj šli taky na 9, ne? Jo, máš pravdu. Máš pravdu, je to tak. Takže Jaroslav uspěl a já na něj taky. A nemůžu se vykupovat. A jinak jste měli, někdo měl mít nějak 10? Ne, já měl 14. Já taky 14. Já 13. Jaroslav, ty jsi měl 8 nebo 10? Já jsem měl 9. 9, jo, dobrý. V tom případě... Jaroslav uspěl, dává Matoušovi výhodu, tam je to jednoduchý. Tak... Vanga si dávala výhodu. Ne, sníží to ohrožení. Snižovala ohrožení. Mm-hmm. Ty si nemůžeš už dát další manévr, veď? Já? Mm-hmm. Nemáš tam stivě, že bys mohla zaplatit. Já můžu, akorát... Můžeš jenom jeden manévr, že jo, v akci, tak... Jo, sorry, pokud nemáš nějaký talent, který ne, ti dává. Ne, nemám talent, nemám na to talent. Nevadí. Takže jsi si o jedna snížila ohrožení? Mhm. Že máš jedna ohrožení. Mm-hmm. Tak, a pak tam máme Hlahola a Matouše, kteří jim... Ne, Hlahol si snižoval ohrožení, že jo? A já taky nemám manévry navíc, takže mě to dostalo na 2. Takže ty máš 2. Tak a máme tam Matouše a Matouš zvyšoval ohrožení. Jo, a já dávám mocně, protože mám tu obouruční sekeru, co jsem vzal z vesnice. Rozumím, a ty dáváš mocně a já si nechám mocně dát. Teda já si to nebudu vykupovat, když dáváš mocně. Dobře, tak máš jizvu. Dobře. Beru jizvu. Jeden zhadu udělal. No, je to... Prosím tě, co ta jizva je? To jsme nepopisali. Užil jsem počet hadu. Jo. Jakože jsem jich dost pozabil. Dobře. Dobře, tak já o to snížím ten. Tak jo. Tak, tím nám skončilo toto kolo. A máme tu další kolo. Takže ičko. Co jsi to říkal? Že jsou rychlí hadě. Jo, hele, já to bylo ohrožení, že jo, vlastně. To máš 2, ano. Nebo co říkáš? 12, že mám. 2 dreči doupě. No, Jaroslav? 9. A Lahol? 11. Tak, jak ti padly ty, jo, vlastně 12 ti padla jenom jedním možným způsobem. Jo, ano. Tak začni. Že, hle, tam se snížil počet hadů a je tam si říkal ten velký had, že jo, který je za ostatníma. No, ten patří mezi ty všechny, jako jo, jako, že to je jenom, jako... Ale tak já se vrhnu blíž mezi ty hady. Nějaký odseknu a pokusím se prostě seknout toho velkého. A asi taky na to zase potřebuju dát rozsáhle, že? Mm-hmm, ano. Dobrý, tak jeden manévr z těch je rozsáhle. A druhý bude přesně. Tak bych přesně se kterou ho zasáhnul přímo ze strany. Do toho. Chceš? Nevíš co, učopnu mu ocas. Jo, jizvu. A jizvu. To byla druhá jizva. Dobrá.
Dobrá. No. Tak hadi na to budou reagovat. Jako dělat proti akci. A ti se samozřejmě budou to vybránit. Nejen, že by se v nich je dost, takže se nemusí zaměřovat jenom na tebe, ale někteří se na tebe zaměří. A zkusí tě ten jeden takovej, co jsem říkal, že ta kobra, tak ta tě pokusí se kousnout do ruky, ve který držíš, ty máš dvouruční zbraň, takže do ruky a způsobit ti jizvu na ruce. A ti další, tak každý vás se teď snaží kousnout někoho, takže vlastně dělají všichni jizvu. On je to rozsáhlý útok. Tak. Já mám dotaz, protože nevím, jak to úplně funguje v pravidle. Můžu tam třeba jako do toho vstoupit a zabraňovat těm ostatním, aby po něm šli, aby musel Matouš řešit jenom toho, co chce kousat do ruky? Když máš třeba bestrost, ne, nebo co takového. Ty můžeš, pokud tě napadne jak jako roleplayově, tak můžeš zabránit celému tomu útoku. Ale musí tě jakoby napadnout jako na všechny. Jo, ty musíš udělat rozsáhle. A můžeš zabránit úplně všem těm jako útokům, který tam jsou vedený. Vezmeš vzdušnou magii a vyhodíš všechny hady do vzduchu. Jo, tam se bere, že jste jako v obklíčení a že jich je hodně. Jo. No... Tak já bych v tom případě udělal to, jestli mi to dalo, že já použiju teda rozsáhle zdarma, co mám z plamenného pekla, to je ohnivý magii. A já prostě poklepu svoji hůl dvakrát, vytáhnu z ní takhle jakoby prout elektřiny a ten pošlu jako kulovej blesk mezi ty hady a on jako prolotuje skyně a když to byl běžen, tak je to jakoby tejzné, aby je to zaseklo. Nedostali se k Matoušovi. Jo, takže to nejenom k Matoušovi, to zablokuješ úplně všechny. Jakože no, prostě zastavíš celý ten útok. Tak, zastavím ten útok. A jestli dobrý. To má mít efekt, tak zvedám ohrožení. Jestli tam už efekt není, tak dělám jenom tohle. Ne, no, zvedáš ohrožení, jasně. Jo, tak zvedám. Rozumím. Roleplayový efekt je, že zastaví útok a efekt mechanický je, že zvedá ohrožení. Rozumím. Vango. Já se tak ujišťuju, magie iluzí by měla fungovat i na zvířata. Ano. Takže já bych... nebo přinejmenším to tam není explicitně, že to se jedná o lidi. Tak jestli mi to potvrdíš nebo ne, tak já podle toho budu jednat. To se musím podívat, teď se omlouvám, ale... Mm-hmm. To je jako takhle. Nemám s tím problém, že to platí na zvířata, Proč by ne? Protože explicitně se u magie mysli píše pro rozpoznávání a změny pocitu lidí, blablabla. U magie iluzí je prostě jenom popis. Hledám to teďko. Nemáš stránku? 86. Ne. Pardon, já myslím stránku. Magie iluzí přímo. Jo, já jsem na dovednostech, jako 86. Chápu. Ty máš tu full knížku. Ty magie mysli? Iluzí. Což asi mysli, nebo ta iluzí je speciální. Iluze. Magie větru, už tam jdu, omlouvám se. Tak já to tady... Pojďme, magie dřeva, to je magie iluzí. Magie iluzí tvoří mágové přeludy a falešné obrazy či zvuky. Mohou navodit iluzi, že skála pokračuje tam, kde je hluboká propast, nebo že živý a zdravý člověk má přirozeně proříznuté hrdlo umírá. Dokážou vytvořit zdání, že předmět či osoba se nachází několik kroků mimo místo, kde skutečně stojí, což obzvláště nenávidí lučišnice. Nebo že hlas člověka vychází z nádoby či suchy. No a na co to je? Jdeš v následky podle pravidel. Následky podle pravidel? Ne. Jo, tak. Magie iluzí dokáže mát ohrožení. Ale hledám, jestli tady je, kde tady je napsáno, na koho to působí.
Já tam nechám i zvířata. Vypadá to, že to máš správně, že to není ten... Jo, mě... Že to nemá určený... Magová že to nemá určený cíle. Magová iluze pak účinkuje na kohokoliv, kdo ji svými smysly vnímá. Tedy nejen na lidi a zvířata, ale i na přirozené bytosti. No, dosah, rozsah a trvání. Tím pádem je to vysvětleno. Omlouvám se za pauzu tady v tom. No, děkuju. Já jsem ráda, že jsem něco dala dobře konečně z těch pravidel. Tak jo, tak já použiju tady armádu přízvraku, která mi dovoluje přeslat to rozsáhle zdarma. Mhm. A zkusím, když uvažuju jako Vanga, tak Bohanka, tak vím, že hadi by se měly bát v ohni. Mhm. Takže zkusím jim vyčarovat iluzi před ním ohnivý stěny. A cílem je? Cílem je zvednout jim ohrožení. Dobře, rozumím. Jaroslave. Jo. Tak já nevím, Jaroslav tam je teď full plně v obraně a snižuje si ohrožení. OK, ale musíš dávat rozsáhle, jo? OK. Protože se prostě bráníš všem. Jo. Tak jenom abys věděl. A což musíš zaplatit. Dobrá, tak platím rozsáhle. Dobrá, tak si pojďme hodit. Trnáct. Přesně se vyplací. Já mám 9. Hango? Máš vyplý mikrofon, co? Sorry, 12. Mhm, Jaroslave? 11. Tak já mám 8. Z čehož plyne, že můj útok se nezdařil, protože mě zastavil hlahol. A... Já nemůžu dát další manévry, takže... Ty nemůžeš dát další manévry, takže si zvedal ohrožení, to si... Já si znechávám zvednout ohrožení, čímž pádem. 3, ty nemůžeš dát lstivě, takže mi zůstává na 3. A já můžu dát mocně. Tak. A dám ho. Dáváš mocně, jo. Mhm. Ale já se zaplatím. To mocně. Abych se vykoupil, abych si tu druhou jizvu. Nechci. Tím teda skáče na 4. Čím mi skáče na 4. Vango, můžeš a dáváš mocně? Nebo nedáváš mocně? Já... A teď už jedno, jestli můžeš. Prostě jenom mi řekni, jestli dávám nebo nedávám. Víš co, okay, já dávám. Teda dáváš, pokud můžeš, jo, samozřejmě. Ale to mi neříkej. Nedávám. A jsi řekl, že můžu tak dát. Ne, já jsem to myslel takhle. Jestli dáváš nebo nedáváš, pokud můžeš samozřejmě, pokud to máš jako právo, jako herně, tak jestli dáváš mocně, ale neříkej mi, jestli na to nemáš právo, protože ty jako, ty bys mě jako, kdybys mi řekla, nedávám, protože na to nemám právo, tak mi dopředu říkáš, že jako nemůžeš dávat ani nelstivě a nedáváš mi jako tu otázku uvažovat. Já rozumím, jenom teda pravidlově, abych si ujasnila, pokud můžu se slav manévr zdarma. Počítá se jako, že proběhlo, nebo je to bylo? Ty si dávala manévr zdarma, tvůj byl ten, ne? Nebo rozsáhl, ty musí, musela bys tam mít dva manévry. Musela bys mít explicitně řečeno, že můžeš použít dva manévry v akci. Dobrý, v tom případě nedávám. Dobrý, takže tohle neřeším a zvýšilo se mi teda ohrožení na 5. No, kluci jsou trochu už napjatý. A Jaroslave, to by se snížilo ohrožení. OK, super. A máme tady další kolo. Ale, při dalším kole se objevuje na scéně další postava.
Doufám, že druid. Není to druid. Je to jistá velice zvláštní paní s šikmýma očima. Voldemortová hadice. Která má luk. Objevila se na stromě. A přidá se do útoku. A mimo jiné přináší něco, čemu se říká triumfální přístup, což zvyšuje všem postavám nepřátelským body sudby. Už se to nepočte na těžkýho hada. Ne, oni to mají společný ten půl, že jo? Oni mají všichni společný ten půl, ale ona ho teďko navýšila. Načítá se body sudby po 108. Ne. Úplně všichni soupeři, který tam stojí, mají jeden společný půl, ze kterého já to používám. Ale když má někdo v triumfální příchod, tak nepřidává jenom jedna do toho půlu, ale přidává svůj celý. To je jenom vysvětlení. Pojďme pokračovat ičkem. To jsou. A ona samozřejmě nepatří do té smečky, jo? No, 6. Jo, zase ičko. Jo. 9. Já mám 7. No, Vanga je rychle na trakě stará. Baba je v ráži. Lahole. Neslyším. Ho se zamyslel. Ičko. A seknul se. Aha. On se nejdřív zamyslel, pak se seknul. Nejvyšší, pokud nebude hlavl jinak, tak je tak je těch 9. Což znamená Vanga. Ještě počkáme chvíle na hlavl. Nemusíme, jednáš ty. Jsi nejrychlejší, určuješ kolo. Jeď. A ty jsi říkal, že ona má svůj vlastní půl, že to je teď druhá entita na bojišti, že jo? Ne, oni mají všechny stejný půl. Ona akorát ho navýšila. Ale je to, ona je sama, ona je jako druhá entita, ale půl mají stejný, ale ona na ní můžeš útočit, aniž by si měla rozsáhle. Ona nepatří mezi ty hady, takhle. Jo. Přemýšlím. Víš co? Já po ní mrsknu nožem. A cílem je prostě pokusit se jí navýšit ohrožení. Rozumím. To je asi to nejrychlejší, co můžu udělat. Ať spadne z toho stromu, potvora jedna. Tak. To nemusí být nejrychlejší, ty určuješ dílku kola. Hele, ty po ní teda házíš nožem, ona na tebe bude reagovat. A jak jsem říkal, že má ten luk, tak ona vystřelí tobě na ruku, ze kterou jí házíš ten nůž. Chce ti způsobit jizvu. Rovnou jde na jizvu, jo. Mm-hmm. Tak se pojďme hodit. Kustičky přejteme. Jo, ale já bych jenom chtěl upozornit, že tady teď jste se jako rostl, protože Pepa udělal restart. Já, mě to došlo. Mm-hmm. Musím jenom rychle doběhnout pro nabíječku k laptopu. Já mám 13. Ano? Co pak? Pověz. No. Dáváš mocně? Povedlo se ti to. Dávám lstivě. No to právě mi nemáš říkat. Počkej, to už můžu říct, ne? Ne, ty mi máš říct, ty si dáváš mocně. A když řekneš, že ne, tak já se můžu vykoupit nebo ne. A jo. Můžu vsadit na to, že ty nezaplatíš to lstivě. Ty když mi teď řekneš, že dáváš lstivě, tak mi naprosto jasně nabiješ, abych se vykoupil, než dojdeme k tomu lstivě. Napiš si ty body, kdy co máš říct. Teď už to vím. Dávám mocně. No.
Takže já se z toho tvýho lstivě vykoupím, teda předtím. Počkej, ale já to můžu stejně změnit na lstivě a ty musíš navýšit to vykoupení. Ne, to bys musela na mocně. Jo, dobře. A to nemůžeš, to už si, to jako, ano, můžeš to dát na mocně, já si to nechám projít a ty už nemáš na lstivě. A ty mi to právě nemáš říct, víš, to je ten důvod, proč vlastně ty nemáš dopředu, ty máš přesně říct, kdy říkáš, když útočíš, říkáš, jestli to dáváš přesně. No. Když to projde, říkáš, jestli dáváš mocně. A když já přijmu následek, tak ty můžeš říct stivě a zvětšit ho. Jo, ale že to už je druhý manévr v tom případě, no jasně. Ano. Pokud můžeš, samozřejmě, pokud máš právo na více manévrů. No jasně, to. Tím pádem. Každopádně se ti útok podařil, ty si po ní hodila, ona tam zaklopítala a můžeš si i popsat, jak, to nechám na tobě. No. Jsem jenom takhle zmerčila potvoru. Vytáhla jsem jeden nožejk, spadla ze mě panenka. Mrskla jsem to po ní. A jak to letělo, tak jsem ji jen tak vyhnula. Ale spadla z větve. Tratila balanc a rozplácla se tam jako, můžu to říct takhle. No můžeš, ona není vyřazená, takže. Jo, jenom prostě neuhlídala balanc na větvi a padla jako jabko. Zvedla si jí ohrožení tím pádem o jedna. Dobrá. Tak pak tam máme sedmičku Jaroslava. Tak já se pokusím tam trošičku prosekat ty řady těch hadů. Ano. A udělám to kruhovým sekem. Dobrá. Tedy máš rozsáhle zdarma. Měl bych mít. Dobře. No a tím pádem... Jsem zpátky. Tím pádem hadi na tuto akci... Jo a co děláš? Co zvyšuješ? Já... Mluvím teďko na Jaroslava, jo, promiň. Tak já nevím, já jdu na to, na vyřazení. Tam chci usekat hlavy těch největším hadům. No dobře, já... ty hadi, který tam jsou, tak pokračují v útoku a v kousání a pokouší se vám všem dát jizvu. Dobře, tak já to budu reagovat. A to, jak tam stojím, jsem u toho největšího hada. A tak u mě začnou skákat ty menší, tak je začnu rozsekávat sekerou. A potom rozkročím a několika úderama otevřu velký zranění v tom největším hadovi. Jizva. Hlahole. Já ty hady ignoruju. OK. Já chci svoji akci. Dobře, rozumím. A já si můžu zeptat, v jakém ičku je ta tvoje akce? Já mám pětku až. Jo, dobře, rozumím. Tak si pojďme hodit. Jo, a Vango, ty můžeš použít teď tu svoji obranu s tím svým pláštěm. Nevím, jestli něco říkáš, a tě neslyším. Dobře, říkám, použiju, děkuji. Já jsem to vypínala, když jsem psala na klávesnici, to neslyším, není slyšet. Kráš, ten plášť musíš použít v popisu svojí akce. Mm-hmm. Jenom přemýšlím, čemu se ale to přičítá. Otázka? Jako ten plášť je, ten plášť se bere jako manévr, že jo? Jak můžeš udělat manévr proti, jak můžeš udělat manévr proti rozsáhlému útoku? Asi nějak. Já myslím, že ve skutečnosti, když jakoby nepřítel dává rozsáhle, tak obránce rozsáhle dávat nemusí. On se no a tady to je bitva, tak to je mezi těma, mezi special, skupinama. Special vlastnost, ty potvory. To je prostě skupina, jako to je jinak, že jo? Takže podle mě nemůžeš vůbec se bránit, Vango. Dobře. Co to řeší? Tak jo, tak pojďme na to. Je příjemné. Jenom.
A jich je hodně prostě, že oni jo, to mám přesně. To je prostě ta nevýhoda toho, že jich je prostě hodně. Tak jo. Rozvahle, přesně to darmo. No, pěkné. To není dobrý. Jediné, co mě napadne, jak by mohla, je kdyby měla dva manévry ze strhu. Pokud použijeme obranu z pláště a jako druhou v popisu použije, že používá nějak kudly, na, jako že hází proti ním, tak by a má dva manévry, na to tak by mohla použít rozsáhle. Ale manévr z obrany je vždycky manévr. No, a kdyby měla ještě jeden z vrhu? No, dostáváme mít dva manévry. Jo, takhle, ano. Ten druhý může být rozsáhle. Jasně. Jenže já nemám smrtící přesnost, takže jsem... No, nemůže se bránit, no. A já mám velmi dobrý hod. Kolik? No, to si počkám na vás. Já mám jenom 9. Já mám 15. Ty prčo. Já mám 12. Tak já se rovnou dělám jizvu na tělo. Ne, nemusíš. Ještě zatím. Tak, ty zdával vyřazení, Jaroslave. Ano. No. Já mám dost sudby. Takže i za cenu, takže zeptám se tě, dáváš mocně? Ano. Pokud teda můžeš. Dobře, tím pádem mi to ještě zvedáš o jednu. Nemáš mocně, opravdu Peťo? Dostatek sudby? Velmi tak. Mocně mám jenom, kdyby jsem dával, to mám z šermíře, jako. No. No a to je stanovený jenom na lidi? To kdyby nebylo. Takže je to velmi mocně dokonce. Takže velmi mocně vydáváš. Ne, počkej, běžný boj zblízka. Jo, tak to můžeš. Ano, velmi mocně, to znamená, že já musím zdát jizvu, že jo, abych se z toho... Ne, dva zdroje. Ještě o jeden navíc. Jo, aha, já myslím, že jizvu musím dát. Dva o jeden navíc, jo, ty pičo, no. Pálečka, co? No, hele, řeknu to takhle. Jaroslav si může popsat, jak ty hady rozsekal. Rozsekal jsem je na malé kousky. Na suši. Říkal jsem trochu živější popis, ale dobře. Tak takovýma pohybama, čím se jakoby seká na zemi, jako když děláte právě, jak tady bylo zmiňovaný, suši, usek jsem hlavu, druhou hlavu, vyhodil jsem jednoho hada do vzduchu a přesek jsem ho na tři části a posledního hada jsem šel a rozšláp jsem ho nohou. Mhm. Byl přesně ten had, který se na mě ze zadu chtěl vrhnout a kousnout tě do ruky. Hlahole, co ty chceš dělat? Nemusíš si dát Vango ty, protože tady stihl rozsekat Jaroslav. Já koukám, no, že tady jenom kousek hada přeletěl mojí hlavu a... Jak také ten napjatý had mi letí přímo proti ksichtu a tam proletěla ta sekera. Díky, Jaroslave. A já vidím, tam je ta ženská, že ona tom stromě míří. Ta už je dole, ona spadla. Jo. A zautočila na nás. No, zautočila na Vangu a pak spadla, když se uhejbala tomu, když uhejbala noži, ale je na zemi, ale je tam furt. Tak já zamávám holí a sešlu na ní také ze zhora prostě proud větru, který ještě, aby jí to přirazilo víc k té zemi a nemohla se zvednout, tudíž zvedám jí ohrožení. Mhm. Původně jsem chtěl sestřelit ze stromu bleskem, ale to už zařídila Vanga, tak to nemusím. Počkej, ale ona použije obranu. Jo. Ona použije obranu. A to si zaplatím. A jak po ní šleháš, tak ona udělá brilantní úskok stranou. Čímže to po ní útočíš?
Větrem. Proud z nebe se prostě také dolů snese proud vzduchu a přirazí k zemi. Hmm. Tak. Udělá úskok stranou. Hmm. A já si za tu výhodu, co mám, tak si platím přesně. Ona si chce snížit ohrožení. Co jsem to udělal? Já mám 16. Dobrá. Dáváš mocně? Nedávám mocně. Tak to nechám projít. A nedávám milostivě. No, použil magie, má tu blbou vlastnost, že skoro žádná magie nemá dva manévry. Hmm. Tak. Vlastně žádná asi. Máme tady iniciativu. Nemá, no, já jsem to koukala taky. Do iniciativa. Iniciativa. Mhm. 7. 12. Koukám, že se mi to opakuje. 6, 12, 6, 12. A, 8. Jo. Já mám 4. Tak jeď, Matouši. Takže Matouši. Já bych chtěl zkusit se otočit směrem na druida, který tam je, a zařvat na něho. Klapdube, v tvým lese jsou narušitelé a evidentně narušují jeho klid. To s tím nic neuděláš. A přemýšlím, co by to mohlo být, jako druidovi, asi nevím, jestli s tím mám zvedat ohrožení, anebo snižovat ohrožení sobě, nebo já bych ho chtěl jako pobídnout k tomu, ale pravidlově nevím, co by to mělo být. No, nic to nemusí udělat, to není akce vůči ní, vůči tobě, zůstaneš na stejnu a prostě to doprovedeš. Provedu. Hele, zařval si, zařveš, ale nikdo se neprobere. Prostě okay. Si zařval. Tak. Musíme hloubš, musíme usnout tady. Pak tam byl. Já měl 10. Aha. Takže, dětku, hlahole. Jo, no, jaký to přirazilo k té zemi, tak takhle vemu tu hůl, praštím s ním do země a na zemi pro ní prostě tak vyskočí nahoru plamen a chci způsobit jizvu. Dobrá. Ona, jak leží na té zemi a ty, jak nad ní stojíš a chceš jí pošlehnout tím plamenem, ona se dotýká té země, řekne nějaký slova a k země kolem tebe se celá začne měnit v tekutou zemi a vsakovat tě do země. A se ti způsobí zvýšit ohrožení. Jo. Já mám 15. Máš nějaký dobrý hody? Jo. Já mám 10. Dáváš mocně? Mocně nedávám. Jo, a ty jsi chtěl způsobit jizvu, veď? Mhm. Já se z toho vykoupím. No, tak. To se nevykoupí a pak ji hodím mstivě dvojkou jizvu. Tak, teďka byla Vanga? Mhm. Ona využila svoji akci jako protiakci, že jo? Ano. Já asi rovnou... Já po ní hodím druhou dýku. Dobře. A chci ji přičapnout k zemi. Předpokládám, že má plášť nebo něco, tak ji chci prostě pinnout k zemi. Nemá na sobě plášť. Aha. Má na sobě takový zvláštní kimono, ale jako vy nevíte, co to je, ale aby si to představili, je to kimono. Jo. No, prostě do nějakého volného záhebu ji zkusím mrsknout tu dýku, aby jí to připtělo k zemi. A zvýšilo ohrožení.
zvýšit ohrožení. Rozumím, vydrž. A... Já se zamyslím, co budu dělat. Všimně. Já si zaplatím obranu. A... Jak po ní hodíš tu dýku, tak ona ji chytí a hodí ti zpátky do tebe. A zkusí tě do tebe, aby tě zabodla, takže ti způsobit jizvu. Jizvu. Dobře, počkej. Já mám tu výhodu. Jedno, tak přemýšlím. Víš co, já chci mít docela jistotu. Takže asi hodím přesně. A spálím tím tu výhodu jednu. Tak. Házem. Mhm. Tak, to je 5 a 2, dvojku přehazu. 5, takže mám dohromady 14. Jo. To se ti povedlo. Já jsem hodil 8. A máš mocně. Ne. Ok, nechám to být. Nic se nestane, v pořádku. No, stane se to, co jsi popsala, takže ji přišpendlíš jako k zemi. Mhm, jasně. Jaký má teď aktuální ohrožení? 5. Děkuju. Jaroslave. Jako kdyby spadla ze stromu, pak ji něco přišpendlilo, vítr přišpendlil k zemi a pak přilítla kudla, přišpendlila k zemi víc. Jo, a ještě jí lehce jako od země se škvařilo grilku s něco. To má dobrý. Teď už s ním zbývá jenom dojít a useknout hlavu. Jaroslav. Jaroslav jde. Vy jste dekapitátor. No. Jaroslav kde? Jaroslav zde. Jaroslav tam jde. V ruce tříma sekery. Zastaví se nad tou ženou. Nemůže ani vy to vystrašovat. Proč ne? Vystrašování je z bojovníka. Jestli teda je člověk. Jo. Jo. No jo, ale to budu mít jenom ten, to nemám. Nemáš. Jo, že nemáš manévry navíc. Ano, nemám manévry navíc. Si můžeš zaplatit jeden. Právě, že jenom jeden. Tak já to... Já na ní takhle to... Prostě tam přijdu s těma sekerama, kouknu jí do očí a řeknu: vzdej se, ženo! Zde nemáš naději na úspěch. Já si zaplatím jednu obranu ještě. Mane, už jindy. A ona, jak je přišpendlená tou dýkou, jo? No. Tak vytrhne tu dýku, která tam je, z posledních sil, který má, tak ti hodí do voka. Hlásím vyrazení. Okej. Okay. Jo, ty si neřekl, co hlásíš, ale... Jo, já jsem chtěl taky vyřazení. Já jsem si to myslel. Dobře. Já prostě zvýšit to ohrožení, dokud ti nelepěhne na desítku. já si zaplatím přesně. Mhm, dobře. OK, takže 4 a 2, a takže dvojku přehazuju. A hodil jsem jedničku. takže 11. Nebudete mi věřit, ale já mám 14. Oh. Tohle si chceš vyplatit. Předpokládám, že se budeš vyplácet.
pak mi to díku donese, jo. No když ne, tak padneš na zem mrtvej, takže předpokládám, že pro tebe je důležité se vyplatit. Je cesta ven. To je fyzický útok, takže zbroj by svým způsobem furt měla pomoct. No jo, no, vyplácím se, no, ale měl jsem teď jako... Prosím? Měl jsem ohrožení 1, pokud je to možné, protože jsem se jednou snižoval. Měl, no. A mám, mám těžkou zbroj. Což teoreticky tady by to nemělo platit, takže... Jako jde to na hlavu, já ti tu zbroj teďko... Máš přilbu, nemáš, veď? Mám. Tak počkej, to platí. Počkej. A to se píše zvlášť přilba? Je konceptuální. To nesmí máš... je konceptuální, to je prostě... Jo. To je součást zbroje. Aha, tak jenom ne, musíš nemám, říct, neber to, musíš neber, nemám. Neber to, jakože tam je zbroj. V tom případě vyplácíš se jedným bodem. Z těla? Ano. Zvyšuje tak máš se... výhodu nějakou? Tu jsem teď použil na to přesně, a tak použiju tělo. Mm-hmm. Zvyšuje tak, se ti v ohrožení. Tak minus jedna. Ohrožení dva. Můžeš si vybrat. Chceš výhodu, anebo zvednout ohrožení jí? Zvednout ohrožení jí. Jo, dobře. Protože když se dokážeš vyplatit ze smrticího útoku, tak ti to jako poskytuje buď výhodu, anebo zvedá ohrožení tvýmu soupeři. Okay. A to ohrožení jsem to, tak jak mi to hodila, tak jsem tak ledabile uhnul a šlápnul jí na ruku. A myslím, že Ičko, všichni? Mm-hmm. Nebo ještě Matouš? Já už jsem jednal jako první. Jo, takže iniciativa, ty brďo. Jedenáct. Všichni, co jste hráli, hru Persona, tak víte, k čemu se teď schyluje. Ano. Všichni radí. Šest. Já mám taky 6. Takže příští kolo budu mít 12, jestli budeme hrát. Já mám 10. Vango? Mm-hmm, počkej, já mám ještě něco lepesního. Ne, já chci vidět taky malšičko nejdřív. Jo, 11. Tak teď můžeš vymýšlet, co děláš epesního. Já mám 4, kdyby si to chtěli vědět. Víš co? Já zkusím začařit... Ona je ta pinnutá, co? Jak k ní můžu přijít? Jak k ní můžu přijít? Můžeš udělat, co chceš. Pomocí neviditelného loutkáře, tím, že využiju toho, že je vlastně pinnutá, bych k ní přišla, dotkla si a donutila ji, až se sama zarazí kudlu do krku. Jakože bych šla už na vyřazení. No, vlastně. Dobře. Ona na tohle bude samozřejmě dělat protiakci. Petr schvaluje tuto akci. A protiakce je postavená v tom, že jeden ze stromů, kolem kterých jdeš, tak se tě pokusí obejmout svýma větvema a začít tě mačkat a způsobit ti jizvu. To toho moc nevymačkne. Tak jo. Teďka. To pak. Když máš protiakci, tak můžeš reagovat na protiakci jiných, nebo ne? Nebo už je to moc meta? No, to je asi moc meta. Dobře. Jako můžeš, tak. No, jako pravidlově, ale... Já v pohodě, tak to nechám být. Shit, 10. Povedla se ti to, jo? Neříkej. Mám 11. Ty. Já nemám co? Kolik máš ohrožení? 2, veď? 1, já jsem si to snížila. 1, už to vidím. Jej. Já dávám mocně. Takže moje vyplacení je o 1 vyšší, jo? Ano. Tak já se vyplatím. Bude to ale na těle, že budu muset uskočit, že jo? No, jasně.
tím, čím útočím. A duší. Duší. Mm-hmm. Kvělý. Takže já si dám vyčerpání duše a zvednu si ohrožení na 3. Rozumím správně. Ano. Kvělý. Tak já to udělám. 2 body duše a ohrožení. Jo. A oh, pardon, já jsem myslela zvednu ohrožení o... O 2 místo. Ne, ohrožení zvedneš o 1, ale 2 duše. Mm-hmm. To je stejně v pořádku, mám duše 9. Tak. Pak to máme... Tak to máme Hlahola. No, jak ní přiběhnu, jak mám v ruce ten svůj, tu svoji hůl, tak si ní prostě klepnu do spánku a chci ji vyřadit. Mhm. A to je jenom pro zajímavost, uspat nebo zabít? Uspat. Jo, dobře. Ne, mě jenom zajímalo, co z toho, jako to je. Dobře, ty brďo. Hele. Já si zaplatím obranu. To, že se nemůže hýbat, je fakt aktivní, jako. A já si z gladiátora zaplatím přesně. Ta hůl, co máš, ta dřevěná hůl? No... Vlově je to okovaná hůl. Tak okay, dobře. Je to opracovaný dřevo. Pojď, hůl se tě pokusí uškrtit. Je to hodně vypálený a tuhý. Je to jako ale na tyhle ty věci jsou talenty, že? No, no, no. A já se jenom ptám, jako, co to je. jak k ní jdeš, tak ona... Nevím, efekt, ale je to zároveň moje relikvie. Jo, ona má, ona pro pár zaklínadel, který řekne postupně, jak k ní jdeš, tak ti obalí země nohu. Jo. A zkusí ti zlomit. To je hodná. Výzva, jo, kdybyste něco, ale to jste asi pochopil. Jo, pochopil jsem. Já mám 11. Já mám 10, no. No, já už se nemám čím vyplatit. Já jsem měl poslední bod sudby. A mám jako vysoký ohrožení, takže jako prostě no, končím. Takže... Dědek to ukončil. Dědek jí praštil po hlavě a je konec. Co s ní? No. Co to je za bytost? Nějaká černokněžnice můj odhad, ale může to být taky nějaký snový fantom. Kliknu k ní, dám jí ruku jako před ústa. Vypadá... povedlo se, ta rána jí nezabila, můžem se jí zeptat. Já se ptám tady na tohodle... Hada asi. Ale je velký. To vypadá, že patří k ní. Když jsem cestoval po jihu, tak tam jsou prý, tak měli právě o různých divných hadech, ale v životě jsem něco takového neviděl. Jedu sbírat nože, oboje ještě svoje dva. Mhm. Jak se sem dostala? Když bychom měli být ve snu. No, ono za... Tady záleží, jestli je ona návštěvník jako my, anebo to jenom nějaký přelud. To nevíme. Nebo to přelud tak zmizí, ne? No. Na přelud je docela hmotná. Nezapomeň, že pro nás je docela hmotná i ta podlaha, i ta tráva, po který tady jdem, utrhnu pár listů, pak je pustím. Nechápu. Chceme ji probrat teď vyslechnout, nebo se pokusíme než ji probudit druida? A jak? Jak chceš probudit druida? Máme tady poslouchat... Máme tady poslouchat ptáky, máme tady poslouchat cvrčky, máme tady... Dobře, Jaroušku. No hele, protože jsme tady, abychom to zjistili, nepanikařte. Zatím jsme tady 10 minut. Když se pořádně prohlednu ten dub, mm-hmm. Je na něm nějaký pil nebo něco, co bych... Ne, je to jako na dubu, není tam pil.
Takže ten původní pil, který se sbíral obyvatele, asi nebyl z dubu, co? Ne. Tak. Já mám zkusím nápad. Hledat nějaký pil. Na nějakých jiných stromech, třeba na něčem. Protože, anebo se zkusit podívat dovnitř nějakého spadlého toho žoudu. Jestli nějaký tam jsou. Rozumím. No, mám... Ango? Jo. No potom jsem... pokud je... ho mají, nebo pokud jí mají klunce čím svázat, aby se nemohla jakkoliv bránit, tak jakmile přijde k sobě, mohu si pokusit ovládnout, aby to přiznala sama. Pokud mi dědek dá ještě požehnání, abych měla v záloze výhodu. Požehnatí asi už to není problém, ale nevím, jestli má někdo lano nebo něco, ale rozhodně bych si s ní promluvil, s tou ženskou. Minimálně bych chtěl vědět, kdo, jestli je opravdu opravdová, tak kdo jí poslal. No, Matouš tam rozebírá žaludy. Ona mě? No, říkám, že tam rozebíráš žaludy. Ne, já jsem myslel, jako jestli Hlahol mluvil na mě nebo ne. Já mluvím všeobecně. Jo. Lano, asi nemám. Asi. V tom případě jsem asi byl neúspěšný. Ten pil jsem nenašel, co? Ne. Dobře, tak se vrátím k ním. Já nevím, já bych ji zabil. Co nám může říct? To nevíme, dokud se ji nezeptáme. Proto bych se ji nejdřív zeptal, až nám to řekne, tak ji můžeme zabít potom, nebo ji tu nechat umračenou. Bacha, já nevím, jak ji umí čarovat, takže... Tak jí zabijte. Tak se jí zeptejte. A nebo ji můžeme nejdřív vyslechnout a pak ji zabít. Tak ji vyslechněte. Vynecháme to možná. Dáme jí na čem přemýšlet. Hej, ženo, vstávej! To. Ondra? Probere se. Jo, dobrý, nejsi seklej. To byly mimikry. Probere se. Jaroslava, ona... No, co? Kdo tě se poslal, ženo? Do toho vám nic není. A ona mluví... Ruku. Ona mluví... Dobře. Ona mluví sice vaším jazykem, ale jako kdyby to zní to jako jiný jazyk, ale rozumíte mu. A úsek si ruku, to si nehází. Ty lupáku, máš představu, jak to bolí. No, jestli chceš přežít, tak bys nám měla říct, co chceme vědět. Kdo tě poslal, proč po nás jdeš? Já nejdu po vás. No, to jsme si nevšimli. Vy jste prostředek. Ale můj pán vám může mnoho zaplatit. No, kdo je tvůj pán? Můj pán je... Nigilan. Pán... Ze Sáby. Návštěvník a dobyvatel mnoha světů. Velký černokněžník a čaroděj. Jehož kořeny jsou samotné Bibli. On vám může dát mnohé. Stačí, abyste udělali jen jedno. Kluvte ho někdo. Cože? Nabízí mnohé, ale ta cena by bude možná na nás příliš drahá. No co, když nám poví, jak tady probudit tady toho spáče? Ha? Když nám dá všecko, ať nám to poví, to nám stačí. Jinak jenom pro jistotu, já bych se chtěl kvůli svý zase paranoje, kvůli tomu, že tam sekají ruce a mně se to nelíbí, tak se jenom podívat, jestli náhodou se k němu neplazí nějaký poslední zbývající had k druidovi. On tak nějak jako
že to je moje reakce na to, když říkala, že, jako, že tady není kvůli nám. Neplazí se k němu žádný had, žádný nežije, ale rozumím ti. Nabídnu vám dohodu. A věřte, že já jsem jednou dostala dohodu, kterou jsem neodmítla. Budete z ní moc čerpat, moc peníze, ženy, muže, mládí, co budete chtít. Uvidíte svět, uvidíte světy, které ani nejsou podobné tomu, ze kterého pocházíte. Stačí jediný. Vyrvěte tomu muži srdce a dejte mi ho. Já se rozmáchnu a useknu jí hlavu. Dobře. Rychlý. Pomyšlel jsem, že udělám něco podobného, takže... Já jsem ji chtěla ušknout do něčeho. Dobře. A podržím si takhle za vlasy a prostě... Ale úsek si hlavu, jo, to. Jo. Potom mi tam zahodím někam do toho. Je prošacuju, co měla u sebe. Vody, jenom s vody. Raději, ať nemluví. Myslím, že to je v té vaší Bibli, že nejnebezpečnější zbraní ďábla je jeho jazyk. Ano, snažila se nás svést na špatnou cestu. A jelikož jsme jenom lidi, tak mám takový strach, že by to mohlo do některých z našich myslí, a tím nevíme je sebe, zasít semínko. Zkázy. Tak. Ale, což, jo, odhodím tu hlavu někam pryč. Možná se ale nepřivádí, jakoby... nepřivedlo blíž k tomu, jak to probudit. Nemáme se, nevím, když už takhle jsme to, není tam třeba medvěd nějakej? Medvěde, máš být moje totemové zvíře, když nevím, co je totem. Máš být moje mořské zvíře, takže mi pomoct. Asi musíme hloubš. Co, Vango, měla něco u sebe? Já nevím. Měla u sebe akorát šípy, luk, a ten svůj to kimono. A měla nějaký amulet nebo... Ne. Je rituální předmět nic. Ne. Tak asi vyrazíme do lesa, no? Může co takhle se vydat směrem... Můžeme jít spát. Jestli on spí tady. Víš co? Třeba nebude spát, tak třeba s ní můžeme jít spát. Jestli jsme směli... Ve snu? Jak by to dopadlo? Co se nejdřív porozhlídnout? Ano. Dobře, můžeme se rozhlídnout. Dobře, já také už dáme... placek a zakřičím. Perune, ukaž nám cestu a pustím. No, ty jsi každopádně zavolal na toho Peruna a zahřmění se ozvalo. Říkám, pustím hůl. A přichází tam z lesa nějaká slečna, nějaká další ženská. Tentokrát nevypadá vůbec exoticky, vypadá jako běžná, naprosto běžná Slovanka. Masakra. To, můžu se jenom zeptat, od koho jdou ty zvuky, jestli se může vypnout. Díky. Slyším rozhovor něčí někde. To byl Alex, on tam, myslím, že mu asi odchází zrovna elektrikář. Tak... Jo, chápu, ale tak. Tak. Já ji pozdravím. Buďte pozdravena, lehce jako poklinu hlavu. Krásného dne přeji. Mám se zeptat, co potřebujete? Potřebuji radu, potřebuji vědět, jak probudit zde tady pana druida. Kterým směrem se vydat, abychom našli to, co ho probudí. Probudit druida?
Zajímavé. A zkusili jste ho s ním zatřást? Zkoušeli jsme s ním zatřást, zkoušeli jsme na něj křičet. Myslím, že jsme neskoušeli je ptačí pírko a pošimrat ho. Nebo jsi to zkoušela, Vango? Navrhovala ten, že pod něm připálíme. Nechci mu úplně ubližovat. Možná můžete zkusit ho i polochtat, co by ještě mohlo zabírat. Můj otec, když tvrdě spal... Otec, když tvrdě spával, taky nezabralo ani řvaní. On spával v bitvách. Můj otec byl bojovník, takže byl zvyklý spát i na bojišti. Byl zvyklý spát i na koni, takže ani třást s ním ho nepomáhalo. A vy jste Perunova dcera? Ne, já nejsem Perunova dcera. Chvála. Nejsem Perunova dcera. Chvála Moraně ještě, aby Bůh spal na koni. Mého otce neznáte. Nebo možná znáte, možná jste o něm slyšeli. Já vlastně nevím. Ještě neznáme vaše otce. A Jaroslav se tam kouká tak jako docela... Můj otec kdysi dávno, když jsem ještě byla ve světě pozemském, tak byl bořivoj z Devína. Tvého otce známe. Vy znáte mého otce? Dnes ráno jsme s ním mluvili. Vy jste s ním mluvili dnes ráno? Je to tak. Myslela jsem si, že už je to kdysi dávno a ono to je teprve teď. No, tak toho pokud možno pozdravujte. Tak mého otce vždycky probrala voda. Ale šimrání by taky mohlo. No, to zkusit. Máš nějaký peříce, Vanko? Zkusím polechat. Dobře, vytáhnu ještě nějaký to bažantí pírko, takhle v kapsičky, co mi zbylo. Takhle mu začnu šimrat pod nosem lahonce. Šup, prober se ty. Hele, najednou z ničeho nic. On udělá... Oj, ať do tebe. Otočil se na tebe. Ten jeho pohled, to je jako síla a moc, jo. To, co vidíš v tom. Proč mě budíš, babo? U tebe, mám babo. Tě sežehnout hned? Nebo mi nejdřív odpovíš? Kdo je u tebe bába, ty? Vango. Volá nás... Jo, dobře. Volá nás sekerník a lidi z Hvozdu. A? Hvozd je napaden. Můj hvozd. Jo, tamhle. Je napaden. Jo, tamhle ta chtěla napadnout tebe. Chtěla tě sežrat srdce. Ukazuju, kde leží ta utěta. A všude ty jí hodí, rozsekaný na hadí suši. A kdo jste vy? To by nás taky zajímalo, proč nás sem poslali budit nevrlýho druida. My jsme vyvolený bohů. Ženu. Kuš. Udržuj z úctu k jiným mužům. Okloním se. Nebo ti zakroutím krkem. Okloním se, velký druide. O, velký druide. Cítím ironii. Já ji odtáhnu někam takhle jako za nás. Slovutný druide, prosím, omluv mojí kolegyni. Je to jenom žena. Já jsem říct nechtěl, je svoje. A je to kněžka Morany, sám víš, jak oni občas jednají. To je prašivé baby. Ta ať mi sem ani neleze. Moje baba už je stará, má na salámu. No. Nedivím se. A do lesa ti teď leze černokněžník z jihu. Nějak muž ze Sáby. A
podleš se ho celou armádou a chce tě zabít a převzít moc nad lesem, aby se dostal do návu. A ty si spíš. Proto jsme sem byli poslaní, aby jsme tě probudili. Ale pro nás za nás klidně můžeš piglovat ten dub dál. I tam to. Dám políček. Rubik. Rytíři, propleskni tu babu. Já už jsem jí proplesk. Morna tě! A potom jí takhle chytím, takhle tu ruku přes pusu. Vypadá to, že tě vychovávali už hodně dávno, ale evidentně velmi špatně. Dobrá. No dobrá. Pain, just dreams. Pak bude muset zaplatit ten, kdo vstoupil do tohohle hvozdu a chce získat mé srdce. Děkuji za upozornění. Velký druide. Takže teď jakoby se všichni probudíme. Jenže prej tady pořád jako asi spíme, když se tady to je snovej svět. Já přemýšlím, že jak mě tak Jaroslav drží, že ho ovládnu jako loutku a použiju ho jako břichlomluvec, aby nadával místo mě. Baba Vanga se rozhodla spáchat sebevraždu. Ale se nerozhodla spáchat sebevraždu, ona se rozhodla spáchat vraždu. Vraždu a sebevraždu. Hele, visí nad tebou. Alexi, můžeš to? Můžeš se vypnout? Hele, Vango, rozmysli si to. Visí nad tebou Jaroslavova sekera. Že ta sekera je menší problém, než naštvaný nátej druid. To si budeme povídat, až se s tí setkáš. Dobře. On se na vás otočil. Tak co tu ještě děláte? Táhněte z mého snu. OK. Tak zavřu oči a snažím se probudit. Chvilku tam takhle na něj koukáte. Pak se s váma všechno zatočí a vy se proberete zpátky na té trávě, kde jste usínali pod tím dubem. Myslíte, že ten svěňák pozná, když ho lajsknu takhle větvičkou přes prděl? Ten svěňák se za chvíli probudí, tak by si měla radši dávat pozor na co mluvíš, než ti nechá vyrůst z hlavy větve. To byste nevěřili, co se mi zdálo. Že tě nezdálo. Vango, nad tebou se nakloní ten druid. Má na sobě zbroj z kůry. No. Chytne tě za krk. A zvedne tě. Ty jsi byla drzá v mým snu a chtěla bys být drzá i v realitě. Jen proto, že jsi kněžka Morany, ti teďko nezlomím vás. Ale Morano, mám to u tebe. Pamatuj si to. Chodí tě jako pustí tě na zem. A všímáte si toho, jak jí všichni šli na pomoc? Ano, vy jste na to koukali tak úplně fuck. No, to se stalo docela rychle. Jo. A slyšíte nějaký trubení z toho na rohy, jo? Jsem ještě v jeho těsný blízkosti? Ano, jsi. Ne, dobrý, já to radši nechám. Ne, že bych z něj utrhla nějaký kousíček chloupek nebo něco. Ne, to by bylo špatný rozhodnutí. Ale já mám feed zloděj. To je. Ale nemáš v sebe vražené.
If it's a bevrach, win the game. Ne, tak jestli jako nemáš více bevrach, tak to nemusíš trhat. Ne, dobrý, slyšíte dobrý. Troubeň. Já vyskočím na nohy. Se jako jim mračím směrem k tomu Ridovi, protože očividně jakoby se mi ta situace nelíbila, ale pak se otočím, odkud zní ten... To zní jako válečné rohy. Ty jsi sekerník. Já nejsem sekerník. Ano. Jo, se otočil tam. Pardon, souboj tam, jo, no. Ano, mocný Klapdube. Já jsem sekerník. Pak vem svoje lidi a připravme se na steč. A oni odchází všichni tím směrem, kde jsou ty opevnění. Jaroslave, já nejsem zrovna žádný vojevůdce, ale když tu máme připravený obranný pozice, není steč zrovna špatný rozhodnutí. To záleží, čím budeš útočit. A jenom mám pro tebe takový to, kdyby jsi chránil svými prozbami svýma kouzlama, tamhle tu část, tak by to bylo asi tam nejlepší, protože tam vidím slabiny. Nechci pomluvat Bořivoje, protože je to dobrý vůdce, ale tamhle jsou slabiny. Musím nechokou stavit. Tak ne, nadarmo se jmenuje Bořivoj, že? Když to říkáš, tak se tam asi, tak asi vyrazím tam, až začne bitva. Ale když tam jako jdete, tak oni jsou už všichni připraveni na těch obranných pozicích tak různě. A okay, na steč ještě... se myslí, jako že se připravují na obranu. Já vám se zjistím, promiň. Na těch pozicích. Sorry, a ještě si mě zmátl, protože steč je přesný opak držení obranných pozic. Ještě jak tam jdeme, tak na Vangu. Vango! To pak. Ty jak si to stará, tak už sedmilníš. Musíš vědět, kdy držet hubu. Jaroslave, já možná hovno uřknu starýho droida, ale na tebe stačím. To sice jo, ale nezapomeň, že jsme pro tebe zabili toho jelena a skoro jsme u toho zemřeli. No a teď já jsem si to taky chtěla vyřídit s tím kánětem. A, pěkný, no. To je dobrý. Možná se drž u Hlahola. Tady přes tu bitvu. Aby náhodou někdo tě nepraštil přes hlavu. Já si... Já hodím. Tak já se tím tak nakloním. Šeptám, já budu teda mluvit na hlas, aby to postižet. Ale Vango, když narazíš na takovýhle arrogantní kokoty, tak nejlepší, co můžeš dělat, je jenom prostě jako odkývat. Ano, jistě, všechno v pořádku, oni se domluví, vyblejou se, pak jsou hrozně důležitý, jsou spokojení a nikdo nemá problémy, ty to nějak přetrpíš a pak stejně víš, že máš pravdu ty a ne on, tak to je. Dětko, proč myslíš, že jsem tak daleko od své vlastní svatyně? Ale nejsi s tím, jak se dnes nestrachovala, tak nejsi moc daleko od hrobu, proto ti to říkám. Ha. Bodíš. Ještě se otočím na Jarouše. A. Moc mluvíš. Ale budíš ti to odpoštěno. A dávám mu požehnání jako modlitbu. Já nemůžu dávat rozsáhle pořádně. Spíš nezdarma. Říkáš něco? Říkám, že moc mluvíš, ale budíš ti to odpuštěno. Chci ti dát tu požehnání. Výhodu předpokládám. Jo. Cool. 13. Dobrý, dostal si výhodu. No a jak říkám, na těch pozicích tam už se shromažďují vojáci i obyvatelé. Druidci to tam taky obchází a zpoza dálky jdou vidět, že se přibližují nepřátelští vojáci. Válí se tam plonkový štít? Ano, válí se tam plonkový štít. Matouši! Si půjčím plonkový štít. Pes ti dotáhl sekiru tvojí. To
Tak to podrbu za ušima. Hodný zub. A odměnu máš ve stanu. Ten není pořádně schopný. On říká, odměna přichází právě teď. Jo. A pak už víme, proč je na půl vlak. Kousím do krku, ne? Protože masíčko čeká na bojišti. Já doufám, že to je tohle, a ne, že mě teďka kousnu do krku. Ne. Jaroslave? Ano? Ty tam jdeš kolem nějakých obyčejných těch vesničanů, že jo, který tam připravují takový tak, jako vůz naložený kamenama. A vidíš, jak se jim začíná ten vůz podlamovat, jako že sjíždět po bahně. Ha! It's time! Tak jak tam začíná stojaká se do toho vopřu? Pozor! Napnu! Bysáky! Naběhnou mi ty žíly, postavím se tam, voda po mě stéká. Je to bivoj. No hele. Skočíš tam, zadrží. Chytneš ten vůz, který jako fakt začal sjíždět dolů. Zastavíš ho. A s tebou jako couvá ten vůz. Ty odíráš za sebou, teda pod nohama to bahno, že jo. Sjedeš o kousek níž, fakt jako cítíš, že to fakt pne a bolí jako kráva. Ale pomůžeš jim, udržíš to. A vy všichni vidíte, že se tam lidi jako říkají, co ty vole? A když se podíváte, tak Jaroslav drží ten vůz úplně sám. Mrk. Takže ti to žehnal. Bylo tam pár kamenů, víc než jsem myslel. Trošku mě bolí ruce. Doufám, že to nebude v bitvě cítit. Dobrá práce. Všichni ty lidi, kteří tam jsou, tak mě to pozbuzuje, protože to vidí, že tady, že jsou rádi, že mezi nima jste vy. Vy, kteří nesete požehnání bohů, ať už bohu starých, anebo boha novýho. A s tímhle nadšením se jdou připravovat na blízký boj. Hezky. Prosím? Hezky. Takám jako dobrá akce. A tímhle dneska končíme.